Sponzorem tohoto pořadu je herní web a YouTube kanál Pařanský ráj. Užijte si skvělou zábavu. S humorem jde všechno líp. No. Moc válný to není. Co? Na českýho úředníka by to mohlo stačit, ne? Vstupte. Dobrý den, prosím, pěkně, paní. Já jsem paní Poupátko. Ano. Výběrčí. Ano, plynoměr jeho poschodí níž, prosím. To je omyl, paní, já jsem Poupátko Bedřich. Jestli vám to něco říká. No doufám, že jste informována. Já vám připomenu, počítač. Amour rendezvous. No ano, paní, taky jste obdržela poštou, že jsme byli vybráni pro společnou rekreaci, že ano, jako dva nejnadějnější kandidáti pro stav manželský. No tak, to jsem já tady, Poupátko Bedřich, výběrčí. Těší mě, pane Poupátko, prosím. Ovšem, můžeme se potom podívat na ten binoměr, ale společně, paní. Moc vás vítám. Prosím. Posaďte se, prosím. Byli se rád, paní. Prosím. Děkuji vám. Prosím. Já nevím, jestli jste přeslechla křestní jméno Bedřich, Poupátko Bedřich. Těší mě, pane, těší. Tak. Jeli po kávu? Prosím pěkně, kávu já, když byste dovolila, nesmím. Ovšem, by bylo něco ostřejšího. Mohla bych vám nabídnout feferóny. Byli se laskavá, paní, ovšem, to je zase příliš ostrý. Kdyby bylo tak něco mezi tím, tak koňaček by nebyl, paní. Ovšem, mám jenom martel. No, tak to nevadí, no. My už jsme, paní, pili nějaký věci ve válce, třeba Alpu, ovšem, značkovanou francovku. Já kouřil Himču. Náš děda vykouřil kanapy, my pak spávali na zemi, já jsem skudobil. Prosím, poslužte si. No podle lahví, kdyby to... Tak se zdálnivě se mu nic neděje, ale paní, ty fofry vevnitř. To je materiál, paní. Já vám tady povím, to je stroječek. No paní, představte si, jak je to ohromné. Jak tak na vás koukám. Při své vzácné skromnosti, prosím pěkně. Já vás potkat bez tohohle toho. Já bych si vás, paní, do konce života ani nevšiml. Možná, že bych si řekl, co to je za fádní ženskou, ale podívejte se. Pár nějakých elektronek, klíček, háčku, hrc, prc. Já si tě možná ty moje zlato pověsím na krk na celý život. To dělá technika. Za starých časů, co bych já se naběhal k vašim vratům. Vrata by jako byla zašpérována, jak říkáme, myslím zavřena, víte. Na oko, samozřejmě na oko, že ano, aby ty námluvy byly zajímavější, no. Co bych se napotlácel domovníků, domovnic, dneska už blokových čet, to je tuzéru, paní, víte co? No, furt někde s květinama, máte ráda květinky? Ano. O, to je chválíhodné, jaké pak květinky? Orchideje. Orchideje. Ano. Tu výlohu orchidej, to jsme taky prachu ušetřili, paní, jestli to vemte. Co stojí orchidej? No, podívejte se. Není ten strojček geniální? Nebo si vemte to dřív, jak se namlouvali lidi primitivně, neorganizovaně, že ano? Hele, Božka, pojď tohle, děti, pak ještě vnuci, až o zlatý svatbě se dozvěděli, že se vlastně k sobě vůbec nehodějí. Já vám nerozumím, pane Poupátko. Co, jsem málo srozumitelný? No, já vám nerozumím. Ja, tak, ale to je, paní, asi nějaký omyl, teda jste Blanka Hořejší? No ano, to jsem. No tak prosím, tady, píši, že my dva si budeme určitě dobře rozumět, paní. Ale já jsem slečna. No ovšem. Samozřejmě, ovšem, slečna v tomhle věku, já už říkám paní. Tady píšou, že mě rozumíte, že mě máte ráda, tady to mám písemně s razítkem, no tak bychom si jinak nerozuměli, paní, no, víte? To je těžký, no ano, ale pokračoval, když nám už ta technika tak urychlila ten čas těch námluv, abychom to zase neprobendili jinak, víte? Využijme to. Ať nám to zůstane už do vínku. Podívejte se, co by mezi milenci nastalo. To znáte jistě. Dívají se do očí, potom se k sobě přitulí, třese kolínko o kolínko, že ano, sem tam se něco plácne, mezi nimi probíhá, jak se říká, fluidum. Je to pravda? Je to je. Tak, ano, když se jistě četla spoustu takových románů. Ano, to jsem četla, ano, to já. Ano, no podívejte se, to my máme za sebou, paní, to jsme si ušetřili. Paní, my už jsme dál. Paní, ano. Pojďte sem na okamžík, ať nemusím tak křičet, podívejte se. My jsme se dostali už přes ten biograf a já jsem jako u vás, ano, já u vás sedím, je pěkný večer. Takřka 1. máj, no tak něco kolem dubna. Že ano, díváme se druhému do očí, vy řeknete nějakou takovou milou hloupůstku, já vás si obejmu a plíti, ovšem, vy se mě vytrhnete. Ano, ani jinak nemůžete, paní, abyste si nezadala. Já se nechám odradit. Paní, já znám si, já už jsem někde byl. Říká jste naše furianty. Habršperk, to jsem já. Mrazím, jste si představte.
Já se vám znovu přiblížím. Znovu. Takhle vás vezmi. Vy sebou taky cukáte, ovšem už jako taková mírně leklá ryba, paní. Ano, jen tak ploutují malinko, protože to už není cukání, abyste si nezadala, to už je takový ženský fígl. No já tak sedím, že ano, zase něco prohodím, něco tohle to nějakou myšlenku a najednou. A lumo, plác ho, pusa na ucho, no, no, vidíte to, já z toho nic nemám, vás to šimrá, víte, paní. Tohle taky mi necháme. Já bych skoro ráda. No podej, co bychom tyhle věci dělali, paní? Veme si to dál. Ten elektronkový počítač nám ušetřil vlastně všecko. My už jsme u vás, dejme tomu jako 6. večer. Ruka je v rukávě. Myslím obrazně samozřejmě. Ha, sedíme si na svoje místo, Blanko. Sedíme, já přines dvě lahvinky báječného mozerského vína, protože já když se praští přes kapsu, tak to zazvoní. Ano. Prosím, jako. No. No. Jednu lahvinku jsme vypili. Ano. Venku znovu krásný, vlahý večer. Ano. Máte gramofon? Mám, ano, mám. Prosím, může být i hudba. Kolikrát poslouží i vrzající žaluzí. Já se na vás podívám. Já se vám... Pojďte ke mně ještě. Když myslíte... Světlo plápolajících svic. Co vidíte? Vás. Ne, v mých očích. Nehranou bezprostřední vášeň. Ano, je to tak, miláčku. Je to tak. Cítíš, jak se celý chvějí. Ano. Jak mi to má vás bránit. Ano, miláčku. Položím svoji upracovanou ruku na tvoje jasnozivé vlasy. Ano. Moment, prosím. Moment, promiňte, prosím, to je slečna Hořeší. Samozřejmě, ale prosím vás, co si to dovoluje? Ale stal se takový malý fopa. Omylem jsme přidělili tady vašeho kandidáta jedné krotitelce lvů, ke které patří tady tento pán. No, počkejte, takže to je omyl. Ano, vy už jsme se zblížili. Slečno, nevrátím. Prosím, žádné odzvy, žádné odzvy, který by nám dal. Ano. A jestli se máte rádi, tak to prosím neplatí, protože vy se musíte mít ráda tadyhle s tímto pánem, protože ta mašina nás stála fůru peněz a musí se nám rentovat. Nasledanou, ruku jí vám. Těšilo mě, paní, bylo to velice pěkné, ještě teď se mi třesou nohy. Nasledanou. Takový ústav, jmenuje se Zahraniční ústav československý a ten měl jubilejní rok 60 let, se stará a navazuje kontakty s našimi rodáky po celém světě. A my jsme nejdřív prostě byli vysláni na různá místa, tedy na světě, můžu říct, protože Matuška Chladil a tak dále byli až v Americe. A my jsme se dostali s Jiřinou Bohdalovou mezi Čechy do Vídně, protože tam se rekrutují vídeňští Češi, jsou nejvíc z Jižní Moravy, tak tam poslali mě. Oni jsou taky v Americe z Jižní Moravy Češi, no ale tak co? Tam je Chladil, no. Teď jsme byli, bylo to ohromný prostě. Bylo to pod záštitou velvyslance Kadnára, jeho paní Natálie. Ohromně se k nám chovali, všecko bylo bezvadný. My jsme odúčinkovali a měli jsme jeden den volna. A ty děvčata, které se mnou byly, tak hned prostě... Kde jsi, jaký hrad, nebo tohle, Schönbrunn a tak dále. To mě nic neříká, tohle hrady, a to je mrtvý už pro mě. Já mám rád slovesný umění. A tak jsem tak šel a koukal jsem po různých biografiích na Jupam. A to je ono. Našel jsem, co jsem hledal. Tam bylo napsáno takový prostě, už ten nápis, Schöne Katze, Puci, Muci. Prostě takový, no po tím obrázky. No ještě daleko zajímavější je na těch obrázků, to vám konečně nebudu povídat. Tak jsem si řekl, ale je to hodno tohleto socialistického člověka? Socialistického umělce? Nějaký rakouský čuňačinky? Tak jsem už se odebíral zpátky do hotelu, zase jsem si říkal, no jo, ale já vlastně nevím, čím mám opovrhovat. Musím to akce. Napřed viděl, aby věděl, s čím nesouhlasím. A to, jak jsem váhal, si mě stalo osudným, pak jsem si pánoval, to už mám co dělat. A v Líce mně se zdálo, že to je nějaký strašně laciný. Já jsem se zpět v biograf a tam hráli Hrady a zámky na Loáře. Takže jsem se neskazil, ale poučil. To byla to otrava. Já jsem byl jako student až na umělecké škole. Na těch školách předtím bych si nedovolil říct o sobě, že jsem byl student. Tam jsem byl neustále překoužený Johnny. Já byl pořád na záchodech, já jsem právě vynechával hodiny a tak dále. Ale na umělecké škole já jsem hned druhý ročník vyhrál nějakou soutěž mezi bratislavskou VŠMU, pražskou Damu a brněnskou Jamu. Pro hosty Jamu není Jamu, jako nevyrábí se, ale to je taky umělecká škola, Janá škola akademie muzické. A byl jsem jako laureát té soutěže s mnoha jinými, a ještě z jiných fakult, poslán do Bulharska. Samozřejmě takoví ti, kteří výrazně zvítězili, bydleli v hotelu a my v dépendancu. No tenkrát já jsem ještě nevěděl, že to je dépendance.
Byla to taková chalupa, no. Tenkrát jsme se na to tak dívali. Mělo to spoustu nevýhod. Například tu, že jsme museli chodit z toho dependansu na snídaně do toho hotelu. No co, jak to by nevadilo, po pláži, podél moře. Ale nesměl by tam v cestě stát mezinárodní pionýrský tábor. A ty, a sami holčičky. Teď mi takový urostlý tenkrát, že jo. Brady statný prostě. Jak nás děvčata zmerčili, protože se nudili, tak nás hned bafli a paž tenkrát prostě vstryč a to všude bíl. Tak hned pádruška majá ti nebezpokojí se. Upozorňu na lačno. Oni měli budíček o 2 hodiny dřív, ty už měli po 10. Ta padruška měla 16 slok. My už... Na už bylo nevolno a začali... Holka, modro oka, to je tam naučili zase naši děvčata. A aby se to nepletlo, tak zpívali pak... Hulku, modru, uku, nosudovu. No něco hroznýho. V oběji to nešlo. Paž bylo z obou stran moře. Já tam měl sebou kamaráda, já ho nemůžu jmenovat, abyste si nemysleli, nebo o něm neřekl dneska, že kazil děti kdysi. Ten povídá, já s tím něco udělám. A šel tam a povídá děti. Vy zpíváte hilky, midrýky, nisi dvě i pitiky, hulku, mudrou, kunusudovu, utu. Jestli pak to znáte, nar. To byla hrůza. My šli příští den a děti, aby dokázali, jak se to naučili rychle, přeskočili padrušky a zpívali hned hrkr, mrdr, rkr. Nesrdr vr e prtrkev, prtrcr, sr vrdr trčr, prdmr trčr. Co vám budu povídat? Ti vedoucí se dohodli, předstírali infekci a epidemii a zrušili tábor. Poslali je domů. Povstaňte. Stojíte? Po zjištění totožnosti žalobkyně i odpůrce zahajují jednání. Prosím, posaďte se. Žalující strana podává proti odpůrci žalobu o uznání otcovství a žádá přitom o částku 400 korun jako výživné na své dítě. Je to prosím tak? Souhlasí? Ano, souhlasí. Prosím. Odpůrce má totiž 1800 korun měsíčně. Já pro tebe nejsem žádnej odpůrce, ale jeňa. Vy jste pro mě odpůrce, když někdo nechce platit jeňa. Na svoje vlastní dítě. Já vás prosím pěkně, abyste odpovídali pokud možno na mé otázky, důsledně a po pořádku. Maminka s tatínkem vždycky chodí ve čtvrtek do biografu. Rodiče, prosím pěkně, žijí? Ano. Rodiče žijí? Protože chodí do biografu. No ano, prosím, jste neříkala. Ano. A mě nevzali sebou a já jsem se nudila, tak jsem si hrála karty. Na gauči. Proč na gauči? Já se tak vždycky hraju. A vás jo, vykle karty na gauči? Najednou někdo zazvonil. Tak jsem šla otevřít a on vyšel odpůrce. Jo, to jsem byl tenkrát ještě jeně. Proč jste nevolala o pomoc? Mně se nezdálo, že bych měla volat o pomoc. No, to je ta první chyba. Vy si napište, že žalující strana se v té chvíli nedomnívala, že by měla volat o pomoc. Místo toho šla zpět ke gauči, ano? Ano. A dál. Protože odpůrce řekl, že bychom mohli hrát černýho Pedra. Nabádal žalující stranu ke Karbanu. Ano. Ke Karbanu? Ano, ke Karbanu. Ano, a potom ještě chtěla, aby jsme hráli o jeho srdce, ale pane doktor, to já už jsem nechtěla. Vy jste odmítla hrát o jeho srdce? Ano. A zároveň vás ještě jeho předmětná sázka vůbec nezajímala, to zapište. Nevyhovovala. Nevyhovovala vám dokonce. Ano. A pak já jsem chtěla dát karty na stůl. A on mě povídá, ne, odpůrce jako, my si budeme hrát na gauči. To znamená, že se dá říct, že žalovaný úskokem a jemu vlastní lstí, to je v obličeji, to jste měla tušit, prosím děkuji. Vylákal oběť, který stranu žalující, do prostředí jemu lépe vyhovujícího, k jeho fíglům a záměrům. To znamená, že on už asi přišel se zlým úmyslem, ano? Prosím, pokračujte. No tak, my jsme hráli. Pedra? Pedra? Pedra. A já jsem vyhrál.
Já že švindloval? No to nejde dohromady, prosím, když někdo švindluje, jako byčejně vyhrává, on prohrával, protože... Pane, chtěl prohrát, podívat mi s radostným úsměvem, že jsem vyhrála jeho srdce. A jak to bylo dál? Já... No to skáčeme, jak to bylo potom dál? Já se stydím. Ona šeptala, jeň. Ne, to znamená, že jste musel být se sakramensko blízko. Se sakramensky blízku. Blízky. V žalující straně. Ano, byl. Čili obžalovaný při výslechu doznává, že se odvážil tak blízko, no, že slyšel žalující šeptat až skoro špitat. Jéňo, jéňo. Proč jste to udělal? A jak byste to dělal vy, pane Rado, kdyby vám šeptala jéňo, jéňo? Já bych se velmi divil, pane, já se jmenuji Alfred. No, no. Já si divit nemusel, protože já jsem Honza. A pane, podívejte se na mě. Prosím. Jak jste se s tímhle tím člověkem mohla takhle tohleto? Podívejte se na mě, pane. Ano, prosím. Čili vy jste se k ní přiblížil, slyšeli její špitání jéňo, jéňo? On se ke mně přiblížil. Ano, to se jmenujete Honza a ke všemu jste se stal otcem. A vy se jmenujete jak? Kadlecková. Kadlecková. A teď řekněte upřímně. Nebylo by bývalo lepší, kdybyste šla se svými sesnulými rodiči do biografu? Jsem chtěla jít. Chtěla jste jít. A proč jste to neudělala? Podívejte se, jak se vám směje, cynik. Když on ten film byl mládeži nepřístupný. Aha. Zajímavý, když dívka chodí s mládencem, tak doma říká, to je takový kavalír. Nikoho nenechá, kdo je s ním u stolu, aby si to platil všecky. Bere to za kladnou vlastnost. A jen se vezmou, tak už on to každý oplatí. A v Ivančicích patřilo k dobrýmu tónu. Prostě na Silvestra rodiče nás svázali do kozelců a šli do besedního domu. No tam se různě prostě prezentovali ti manžele a všichni, včetně mý maminky vždycky. Ti udáváš druhou fašku a tamhle všichni tam se ještě nedali ani jednu. A teď tam tak nevraživě a takhle sráželi ty muže v tom rozletu. A jedinej tam byl svobodný. Byl to synovec Petra Bezruče, Tonda Vašek, jeho tatínek, bratr Bezručův, byl ředitelem gymnázia. Byl velice oblíbený, byl to společenský typ prostě v těch Ivančicích. Taky se nevoženil, pač to nestihl, těch všech povinností. A ti tatínkové, prostý lidi venkovský, pochopili tuhletu psychiku těch vdaných žen, šli na toaletu, každý dal 400 nebo 300 Tondovi Vaškovi a teď ten se točil. A teď ty maminky jak vyměněný, nalej si taky, ten už tam chlastá čtvrtou. Je to krásný. Ale já vám něco povím. Já mám švagra, jak se, každý se shodneme na tom, že ideálem ženy je Venuše, třeba víme, jaký mají být klasický rozměry všeho. A zase ženy vědějí, jak má vypadat chlapa, že znají diskobola. Ale kdybychom tohleto chtěli nalít v životě, tak zůstáváme všichni svobodní a nebereme se. Ale pak najednou ta příroda je taková láskyplná a prozíravá, že sleví trochu. No tak já mám švagra, který prostě je jedinej možný, aby si já nemůžu jmenovat ty svý sestry a tohle sestřenice, protože já tam za chvílku jedu. A jedinej možný, koho si mohla vzít. Rád se napije, ale už zjistil, že to stihne jedině, když přijde větší návštěva, tak v tom fofru, jak se vítají, se rychle musí ožrat. Jinak už potom zase ho zatnou. A druhý den, když ta návštěva se zdrží a pijou pivo a on takhle takovýmhle okýnkem na dvůr kouká ze špajzu a pá, taky bych si dal. A oni, tak pojď, Jožovpa, já jsem dneska v trestu. A krásná byla ta zarputilá poslušnost, když se mu podařilo opoutit, prostě rychle se v tom fofru picnout a dokonce utíct s tou větší společností rodiny do takového lesního parku. A mezi tím tam zůstaly jenom naše ženy a povídali si o nás a pomlouvali nás. A do toho přijel nejslavnější příbuzný z naší rodiny, jistý Oto. My jsme se vrátili, náš švagr řekl nerozsvěcovat. Ono stačí, když ráno pozná, že jsem s váma byl, lidunka, aby byla klidná noc. Ale našel tam papírek a tam ta lída mu napsala: Joško, lehni si na Oto, rozdělovací čárečka, man, Lida. Protože na tu jeho postel položila někoho jiného a on tam takhle porád stál z ulice světlo a mi, co je, co porád dělá? Tomu nerozumím. Lida mi píše, abych si lehl na Otu.
Proč na tom pát? Tomu taky nerozumím právě. Ale to by byly zase ráno keci, já si na něj lehnu. Teď do rána už moc nezbývá. Ale les na toho vzácného hosta, který ovšem tím, že tam byl se za něho ženama, tak už taky něco vypil, takže probíhá. Co je? Co se to děje, on pát? Lidl napsala, že si mám na tebe lehnout pát. Tak už si lehni a nevrčeš, víme. Všichni to poslechli. Takhle my jsme na Slovensku, vlastně my jsme jenom promluvili a hned nám zakázali mluvit slovensky. Dělali jsme film, kde Jirka hrál ředitele podniku, stala jeho ženu a mají starosti se svojí dcerou. Já jsem hrál Patolízala. Ještě jsem nebyl vyhraněný tak tiberecký a takový úřednička. A podávám tam svýmu řediteli nějakou prostě informaci. On mě za to takhle poklepal a povídal. Líbí se mně, že se činíte. Nepřijdete zkrátka. Ale to bylo, to jsme měli točit předtím, protože tam už měli být nějací. My točili jenom sami dva, kdy já po tomhle, co mi říká, mám říct, děkujem pěkně, sudruh, ředitel. Nic jinak. A Jirka dokonce má říct slovensky prosím, což je jako česky prosím. A do toho vbíhá Steluška Zácokapa. Tata, ňaňa zase pravila, že ta naše holka tohle všecko. My pořád jsme to říkali normálně, jenomže najednou tady už na klapku nereaguju. Ale jestli na Slovensku jsou hlučnější ty klapky, nebo jsem cítil tu zodpovědnost za používání cizího jazyka, který je krásný, měkký, tak mi najednou to přišlo strašně málo slovensky a na ostro jsem řekl, děkujem pěkně, sudruh ředitel já. A teď Jirka měl pocit, že tam chci vyniknout, tak místo prosím pá, presiam. A přišel tam stá za zroka a povídá, ťaťa, ňaňa, maňa, paťas, já s těma blbcema hrát nemůžu. A od týdne jsme tam mluvili jenom česky a přemlouvali nás. Já jsem slyšel strašně roztomilou anekdotu, když dovolíte, já nevím, jestli se to sem hodí, ale jak prostě rodiče uložili dítě, sami ulehli, přečetli si noviny, trošku beletrie, nějakou populárně vědeckou literaturu a tím velmi unaveně už zhasli. V tom se z dětského pokoje ozvalo, prosím, maminko nebo tatínku, já mám stasnou zjem obyčně přinést hrnek vody. Ten tatínek rozsvítil, vstal, šel a povídá, neměl bys ale na noc tolik pít. Víš, jak to pokončívá, on pak má takovou strašnou žízeň. Dopil, tatínek šel, teď, aby se unavil znovu, tak si vzal burzovní zprávy, čet. Zase unaven, zas a v tom momentě slyší, já mám strašnou žízeň, nemohli bys přinést někdo hrnek vody. Prokryse, tak tam jde a povídá, když jsem ti řekl, nepřeháněj to, já sem potom nebudu lítat, maminka nebude pořád prát. Chlapec to vypil, on pá, teď hezky spí. A šel, teď už si musel vzít skutečně prášek na spaní. A když byl skoro v takovým, jak říkáme, limbu, tak se ozvalo, já mám strašnou žízeň, tady nemohli bys mě donést hrnek vody. A on pá, já tam půjdu, ale bez hrnku, dám ti na prdel. A on pá, až se budeš dát na prdel, mohli bys mě vzít trošku vody, já mám strašnou žízeň. V Praze je takový ústav, jmenuje se Zahraniční ústav československý a ten měl jubilejní rok 60 let, se stará a navazuje kontakty s našimi rodáky po celém světě. A my jsme nejdřív prostě byli vysláni na různá místa, tedy na světě, můžu říct, protože Matuška Chladil a tak dál byli až v Americe. A my jsme se dostali s Jiřinou Bohdalovou mezi Čechy do Vídně, protože tam se rekrutují vídeňští Češi, jsou nejvíc z Jižní Moravy, tak tam poslali mě. Oni jsou taky v Americe z Jižní Moravy Češi, no ale tak co? Tam je Chladil, no. Teď jsme byli, bylo to ohromný prostě. Bylo to pod záštitou velvyslance Kadnára, jeho paní Natálie, ohromně se k nám chovali, všecko bylo bezvadný. My jsme odúčinkovali a měli jsme jeden den volna. A ty děvčata, které se mnou byly, tak hned prostě kde jsi jaký hrad, nebo tohle, Schönbrunn a tak dále. To mě nic neříká, tohle hrady, a to je mrtvý už pro mě. Já mám rád slovesný umění. A tak jsem tak šel a koukal jsem po různých biografiích na Jupam. A to je ono. Našel jsem, co jsem hledal. Tam bylo napsáno takový prostě, už ten nápis, Schöne Katze Puci Muci. Prostě takový, no po tím obrázky. No ještě daleko zajímavější na těch obrán, to vám konečně nebudu povídat. Tak jsem si řekl, ale je to hodno tohleto socialistického člověka? Socialistického umělce? Nějaký rakouský čuňačinky? Tak jsem už se odebíral zpátky do hotelu, zase jsem si říkal, no jo, ale já vlastně nevím, čím mám opovrhovat. Musím to akce vidět.
chtěl vidět, aby věděl, s čím nesouhlasím. A to, jak jsem váhal, si mě stalo osudným, pak jsem si pánoval, to už mám co dělat. A v líce mně se zdálo, že to je nějaký strašně laciný. Já jsem se zpět o biograf a tam hráli Hrady a zámky na Loáře. Takže jsem se neskazil, ale poučil. To byla to potrava. To přišel jednou, když už jsme u těch kuřat, u té drůbeže, u té hydiny, tak přišel prostě k lékaři pána povídá, mohl by se mě zbavit zadrhování, já už to mám křečový žíl, on má se zadrhávání křečový žíl, on povídá, já jsem vedoucí drůbežárny, já vždycky večer prostě, když vyženu, jak mám povinnost těch 2000 slepic do kurníku, a když už lezu od toho posledního kurníku a řeknu si, a teď si dám pipi, tak zas můžu začít znovu povídat. Ten svět je plný klamu, protože takhle, jak mě potvou teď Jarda Sedlák, tak režisér Weigl mi povídá, a on tak trochu jako mluví, tak jak bych řekl, no hůňá, no. A on povídal, budu točit, a neřekl Mahulenu, on řekl Nahulenu. Nezahrál bys mi tam pasáka, tak já už viděl normálně, jak sedím a děvky po mně skáčou. A já pás ovce. Já pán, vy jste mě podfouk, pane režisére. Teď tohle je druhý podfouk, tohle to všecko. Ale od Pepíka to beru, od Karlíka, pač my jsme spolužáci, to nevíte. No jistě, my máme jamu. Aby se to nepletlo, v Praze to je damu. U nás je to, tam je to Divadelní akademie muzických umění, u nás je to jamu. Janáčkova akademie muzických umění, ten by se divil, chudák Janáček. A na Slovensku je to VŠMU, Vysoká škola muzických umění. Ale my jsme byli nová vysoká škola v Brně. Tohle to už to byla stará vesta, univerzita, technika, tohle jamu. A bylo to před 1. máje, my jsme se rvali, kdo ponese transparentu. Že jo, a my jsme jako, že to jsme my. A teď ty lidi na to koukali jamu a volali, ať žijou naše marmeládovny. A to by vám Pepek mohl říct, my měli strašně těžký studium, jednak jsme neměli kolej a byli jsme většinou přes polní. Ale zas naštěstí v té době rušili hodinový hotely. Dost necitlivě. Mohli to udělat, že by udělali bývali 3/4 hodinový hotel. Tak pomalinku, až by si to odvykli ty lidi bývali. No a teď nám udělali z toho hodinového hotelu normálně kolej, ale těm babám to neřekli. Teď to bylo. Já musím jen kvůli svíženě, Olinko, tady všichni chlastají, já piju limonádu. Ale ono to přijde na stejno, pač tady mám dalekových kamarádů a sestřenice a u nich normálně bouří burčák. Já se všema líbal, tak to je, kdybych vypil 4 litry. Stejný. No, na tom. No, ale jsme tady prostě na mysliveckým bále. Možná to vypadá, že já sem nepatřím, ale já sem patřím. U nás byly panské lesy, ale dámy tam směly taky, samozřejmě. A tak jako jsou loví beze zbraní, já jsem čekal, kdy nás pozvou, pač my jsme lovili beze zbraní. My jsme utloukli klackama vždycky. Jedinej, a nechali jsme toho potom, strýc Johan, ten si svý vlastní koule dělal sám. Ten byl čestný, podle čeho, podle jakého mustru to dělal, to nevím, ale byli strašně šišatý. Takže jemu říkali Johan Periskop, protože on tady vystřelil a tamhle spadla veverka. To jsme se teď strašně smáli Sovákovi, nikdo nakecal, že na Slovensku se veverka řekne drevokocůr. A on furt drevokocůr a oni pak, a čo to je drevokocůr, páno, vám to mám Slovákům vysvětlovat, to je přece po vašem veverka, paní, u nás je to veveruška. No on byl strašný postrach, on prostě bouch a teď to lítalo, takže on zvěř nepřines nikdy, ale přines třeba borůvky, papa tam zbyla borůvky, a lekla se střílí, Johan utekla, tam on byl. Deku přines jednou, jak tam nějací milenci utíkali, nechali tam deku, on nosil věci z lesa. Jednou se manželka vrátila a on měl doma nějakou babu a on povídal, já ji tam našel. No to, no. Tady mám
mám spoustu svědků z Jídlochovy, že když jsme točili dětka Josefa, já, který mám odpor ke střílení, skutečně ale, tak já jsem jen tak šel jsem vedle Oldvíky Pěra, a jen tak, abych prostě to neměl plný, tak jsem slepej náboj, jedinej jsem si a kontroloval jsem to, udělal jsem pic a tam udělal zajít tak. Já myslel nejdřív, že odpočívá, pak se nachodil, že... Tak jsem jako pán, konec pauzy, a on půjde, já ho zastřelil, to byl můj první zastřelený zajíc slepou patronou. Ten musel být nabíchnutý, až to není žádná smrt, že jo? Od menšíka slepým patronem. To, no. Takže já prostě tohle, no, já vám chci říct něco jiného. Já jsem tady posledně vyprávěl o obezitě. Dostal jsem spoustu děkovných dopisů. Od tlustých samozřejmě. A pak jsem dostal taky nějaký takový dopisy, prostě, který nesra se mnou souhlasil a myslí, že jsem podrýval autoritu docenta Dolečka. A on se sám odrovnal. Už je to pasé. Zjistil se, že ne, že by to myslel s náma dobře, že jsme tlustí. On je vředař. Já jsem, že člověk má být takový, jaký je, protože Jirka Sováku zase má pravdu, říká, podívejte se, všecko na tomhle světě už je dan, jednak v tomhletom věku nezáleží, jsme takový nebo makový, aby jsme byli takovýhle, povídá, aby po nás zbyla pěkná vzpomínka, to je důležitý, pač auto zrezavit, že ho necháte dětem, barák spadne při té údržbě, že jo, ale ta vzpomínka, vzpomínat hezky, povídá. Teď od toho, aby byli vycmrdlí, jsou tady Angličani. My jsme Slovany, prdeláči, neste to hezky, neste to hrdě, řek. No. Já jsem zhubnul, což bych nikomu nepřál, protože když přibýváte, tak přibýváte pozvolna, zvykáte si vy i okolí, jednoho dne si přestanete zapínat sako, pač ono to už stejně nejde, vypadá to jako nedbalá elegance, pak už musíte opatrně nastupovat do auta, jako lenochod, jinak a jdete si podobno vyvětě nahoru. Potom už kdykoliv si sedáte, tak děvčata si povolujou zipy, my si rozepínáme kalhoty, aniž máme něco neslušného v úmyslu. My chlapi pak už sedáme jako v 7 měsíci, kdyby jsme byli na kraji židla, aby jsme měli ten pupek v prostoru. No a podívejte se, když už zjistíme, že je to definitivní, tak nám ta mamina všije vinkle, je to... Jste tlustý. Ale říkám, je to... Je to pozvolný, ale mně se stalo, že jsem dokonce žádný diety nebo tohle. Já jsem zhubnul na státní útraty. Pak jsem točil, dělal jsem předsedu vinařského družstva. A já jsem prostě, nejdřív jsem jako kladl odpor, pak já jsem tam přijel. Když děláme nějakou profesi, kterou neovládáme, která není nám vlastní, máme odborní poradce, takže já předseda vinařského družstva, že? Tak tam na mě už čekali dva odborní poradci, opilci taky. Jeden měl koštýř v ruce a úplně napuchlou ruku, až já měl přijet včera, přijel jsem až ten druhý den, on tam stál 8:40 hodin, prostě s tím koštýřem, ten má ještě dneska kroužek na ukazováčku. Hned menšíku, tohle já povídám, chlapci, já nepiju. A když jsi z Ivančic, já pám, to na tom nic nemění, jsem z Ivančic, ale nepiju. No ale jak to přece, já jsem pán, no tak... Já už mám vypít do roku 2000. Ale oni to není možné a to byste nás urazil, tohle oni jsou potvory. Oni to mají tak vypočítaný, že vám provedou vás tím sklepem, abyste ochutnali všecko to, co vyrábějí. A pak vám řeknou a pak, co vám chutnalo nejlíp, tak v tom budete pokračovat. A tam jeden dokonce to činitel napsal do ty kroniky, vy potvory, teď už nemůžete klidně lít tekutej ter papír, já už nepoznám vůbec nic. A tak to je. No já jsem prostě jako krát odporom opadl tak aspoň symbolicky a dali mě to symbolicky, já jsem zapomněl jako dělat, že k tomu mám odpor a hvízdl jsem to do sebe ex. Tím jsem se jednak propích a oni úplně zůstali vytřeštěni a pají, vy, že jste z Ivančic? Já po mnou jistě, to se ví. No to jste v té Praze pěkně sparchantěl. Takhle se pije víno a teď si představte, oni mají takový krásný slogan vymyšlený, že já jsem pak v tom filmu použil. Oni povídají, to se ani nepodíváte proti světlu, jak to bílé hází zlato, to jak se snoubí to slunce s tou naší rodnou zemí. A nebo červené, Frankovka Vavřínecky, jaký má rubín, tak ohnivou máme krev. A teď si čichněte a upřímně, která kytka takhle voní. A vemte si na prst, jak to drhne.
To je ohromný, co bez růž potřeba veršu a oni to řeknou, jak to drne, on tam se musel říct, kdo chce nás být, kdo chce nás urazit. My nevíme o pánu žádném, to je o vás, o Kyjované. Boženko, jak veselé dovedem žít a pít, tak veselé na poli padnem, což jsme taky tam udělali. Ten svět je plný klamu, protože takhle, jak mě potvou teď Jarda Sedlák, tak režisér Weigl mi povídá, a on tak trochu jako mluví, tak jak bych řekl, no hůňá, no. A on povídal, budu točit, a neřek Mahulenu, on řekl Nahulenu. Nezahral bys mi tam pasáka, tak já už viděl normálně, jak sedím a děvky po mně skáčou. Já pás ovce. Já pán, vy jste mě podfouk, pane režisére. Teď tohle je druhý podfouk, tohle to všecko. Ale od Pepíka to beru, od Karlíka, paž my jsme spolužáci, to nevíte. No jistě, my máme jamu. Aby se to nepletlo, v Praze to je damu. U nás je to, tam je to Divadelní akademie muzických umění, u nás je to jamu. Janáčkova akademie muzických umění, ten by se divil, chudák Janáček. A na Slovensku je to VŠMU, Vysoká škola muzických umění. Ale my jsme byli nová vysoká škola v Brně. Tohle to už to byla stará Vesta, univerzita, technika, tohle jamu. A bylo to před 1. máje, my jsme se rvali, kdo ponese transparentu. Jo, a my jsme jako, že to jsme my. A teď ty lidi na to koukali jamu a volali, ať žijou naše marmeládovny. A to by vám Pepek mohl říct, my měli strašně těžký studium. Jednak jsme neměli kolej a byli jsme většinou přes polní. Ale zas naštěstí v té době rušili hodinový hotely. Dost necitlivě. Mohli to udělat, že by udělali bývali 3/4 hodinový hotel. Tak pomalinko, až by si to odvykli ty lidi bývali. No a teď nám udělali z toho hodinového hotelu normálně kolej, ale těm babám to neřekli. Teď to bylo. Já musím jen kvůli svíženě, Olinko, tady všichni chlastají, já piju limonádu. Ale ono to přijde na stejno pač, tady mám dalekových kamarádů a sestřenice a u nich normálně bouří burčák. Já se všema líbal, tak to je, kdybych vypil 4 litry. Stejný. No, na tom. No, ale jsme tady prostě na mysliveckým bále. Možná to vypadá, že já sem nepatřím, ale já sem patřím. U nás byly panské lesy, ale dámy tam směly taky, samozřejmě. A tak jako jsou loví beze zbraní, já jsem čekal, kdy nás pozvou, až my jsme lovili beze zbraní. My jsme utloukli klackama vždycky. Jedinej, a nechali jsme toho potom, strýc Johan, ten si svý vlastní koule dělal sám. Ten byl čestný, podle čeho, podle jakého mustru to dělal, to nevím, ale byli strašně šišatý. Takže jemu říkali Johan Periskop. On tady vystřelil a tamhle spadla veverka. To jsme se teď strašně smáli, Sovákovi nikdo nakecal, že na Slovensku se veverka řekne drevokocůr. A on furt drevokocůr a oni pak, a čo to je drevokocůr, páno, vám to mám Slovákům vysvětlovat, to je přece po vašem veverka, paní, u nás je to veveruška. No on byl strašný postrach, on prostě bouch a teď to lítalo, takže on zvěř nepřines nikdy, ale přines třeba borůvky, papa tam zbyla borůvky a lekla se střílí, Johan utekla, tam on borůvky. Deku přines jednou, jak tam nějací milenci utíkali, nechali tam deku, on nosil věci z lesa. Jednou se manželka vrátila a on měl doma nějakou babu a on povídal, já ji tam našel. No to, no. Tady mám spoustu svědků z Jidlochovy, že když jsme točili dětka Josefa, já, který mám odpor ke střílení, skutečně ale, tak já jsem jen tak šel, jsem vedle Oldy Kypěra, a jen tak, abych prostě to neměl plný, tak jsem slepej náboj, jedinej jsem si a kontroloval jsem s toho, udělal jsem pic a tam udělal zajíc taky. Já myslel nejdřív, že odpočívá, pak se nachodil. Že... Tak jsem jako pán, konec pauzy a on půjdu, já ho zastřelil, to byl můj první zastřelený zajíc slepou patronou.
Ten musel být nabíchnutý, paž to není žádná smrt, že jo? Od menšíka slepým patronem. Takže já prostě tohle, no, já vám chci říct něco jiného. Já jsem tady posledně vyprávěl o obezitě. Dostal jsem spoustu děkovných dopisů. Od tlustých samozřejmě. A pak jsem dostal taky nějaký takový dopisy, prostě, který nesla se mnou souhlasil a myslí, že jsem podrýval autoritu docenta Dolečka. A on se sám odrovnal. Už je to pasé. Zjistil se, že ne, že by to myslel s náma dobře, že jsme tlustí. On je vředař. Já jsem, že člověk má být takový, jaký je, protože Jirka Sováku zase má pravdu, říká, podívejte se, všecko na tomhle světě už je dané, jednak v tomhletom věku nezáleží, jsme takový nebo makový, aby jsme byli takovýhle, povídá, aby po nás zbyla pěkná vzpomínka, to je důležitý, pač auto zrezaví, když ho necháte dětem, barák spadne při té údržbě, že jo, ale ta vzpomínka, vzpomínat hezky, povídá. Teď od toho, aby byli vycmrdlí, jsou tady Angličani. My jsme Slovany, prdeláči, neste to hezky. Neste to hrdě, řek, no. Já jsem zhubnul, což bych nikomu nepřál, protože když přibýváte, tak přibýváte pozvolna, zvykáte si vy i okolí, jednoho dne si přestanete zapínat sako, pač ono to už stejně nejde, vypadá to jako nedbalá elegance. Pak už musíte opatrně nastupovat do auta, jako lenochod, jinak a jdete si podmrli gatě nahoru. Potom už kdykoliv si sedáte, tak děvčata si povolují zipy, my si rozepínáme kalhoty, aniž máme něco neslušného v úmyslu. My chlapi pak už sedáme jako v 7 měsíci, kdyby jsme byli na kraji židle, aby jsme měli ten pupek v prostoru. No a podívejte se, když už zjistíme, že je to definitivní, tak nám ta mamina všije vinkle, je to... Jste tlustý, ale říkám, je to... Je to pozvolný, ale mně se stalo, že jsem dokonce žádný diety nebo tohle. Já jsem zhubnul na státní útraty. Pak jsem točil, dělal jsem předsedu vinařského družstva. A já jsem prostě, nejdřív jsem jako kladl odpor, pak já jsem tam přijel. My když děláme nějakou profesi, kterou neovládáme, která není nám vlastní, máme odborný poradce, takže já předseda vinařského družstva, že jo? Tak tam na mě už čekali 2 odborní poradci, opilci taky. Ten jeden měl koštýř v ruce a úplně napuchlou ruku, protože já měl přijet včera, přijel jsem až ten druhý den, on tam stál 48 hodin prostě s tím koštýřem, ten má ještě dneska kroužek na ukazováčku. Hned menšíku, tohle já povídám, chlapci, já nepiju. A teď jsi z Ivančic, já pám, to na tom nic nemění, jsem z Ivančic, ale nepiju. No jak to přece, já jsem pán, tak já už mám vypít do roku 2000. Ale oni to není možné a to byste nás urazil, tohle oni jsou potvory. Oni to mají tak vypočítaný, že vám provedou vlastní sklepem, abyste ochutnali všecko to, co vyrábějí. A pak vám řeknou a pak, co vám chutnalo nejlíp, tak v tom budete pokračovat. A tam jeden, dokonce to činitel, napsal do ty kroniky vy potvory. Když se Jaroušek Hanslík rozhodoval, jestli mají skutečně na školu, anebo prostě využít té nabídky, aby šel rovnou do vinařského divadla, a radil se a všichni ti adepti toho herce říkali, já bych šel na vinohrady. A tam mu ještě ti z vinohrady říkali, je pravda, že tady byste se naučil teorii, ale jenom z knih, kdežto tam jsou lidé, kteří u divadla tu historii divadla přímo tvořili. Jenom mít otevřené uši a oči. A tak se Jaroušek Hanslík rozhodl a šel do toho vinohradského divadla, dával si pozor, jenomže tam přišel trošku pozdě. Když už jsem s tou pamětí to nebylo, tak zcela pořád. Tak jednou byl ráno, jak se chodí do rekvizitárny, v rekvizitárně a tam seděl Ilja Prachař a dělal si pomeranč na takovou tu, na toho lotosa takovýho. Tak si to řezal a přiběh tam z Zdeněk Řehoř a povídá, prosím vás, nemá někdo ten, to, já tam mám taxík dole, a co nemá, no, ten, tohle, mám tam taxík, ale co tam nemá, no, venku prší, deštní. Prachař povídá, Hanslíku, uši a oči otevřený, v tom přišel Bláha a povídá, já jsem měl kamaráde, kterého jsem neviděl 20 let, tak jsem neviděl, odstěhoval se někam, nebo se s ním něco stalo, nebo tohle. A já to řeknu jinak. My jsme šli s manželkou v sobotu tam, jak se chodí
hodně, do hospody, ale do hospody, ne. Tam, jak jsou ty zvířata, do zoologický zahrady, ale ne, jak mají ty dlouhý krky, oni mají na safari, ale to, plavou po vodě, labutě, tady kousek do Průhonic, v Průhonici jsme byli, no. A oni mají, no a co, on pán? No, nebyla to špatná neděle. A já ta mouška povídá, no, ale nesmějte se, já jsem taky, o čem jsi to mluvil? Jsme šli na tohleto, já v tom vstoupil Ilja Racek, takový je mírně, je to japa, udělejte mi kafe. Ale odkud pak jdeme, on pán? Nejradši bych si nefackoval, řekl jsem si půl rovnou, vyspím se jednou a teď jsem potkal toho, jak tady, no, vždycky dole. A on, že jde tam, jak... No, co tam je? A prachař učí oši otevřený. No, páno, a co jsem, no, co vám to povídám, udělně dvojitý kafe. A mezi tím, tam strašná vřava a mouška povídá, tady není možný přemýšlet, já si jdu ven vzpomenout. A vyšel ven a prachař povídá, oči a uši otevřený handlíku a dhloupal toho lotosa a pomeranč hodil do koše. Hanzlík povídá, tady nebudu! A vyšel ven a tam stál schovaný moučka mezi skříněm a pán Hanzlíku, počím, nevíš, na co jsem říšel vzpomenout. Kolikrát obdivoval svý rodiče, jak hezky řešejí takový věci, kde jinde přitom lítá nádobí. Že třeba tatínek, když se ochutnovalo na Moravě víno, se vracel tak kránu, tam stála maminka a pá, tatínku, máš to zapotřebí. Podívej se, ptáčkové už zpívají a tatínek povídá, andělko, že ty jsi jen navedla. Sedí takhle dědeček a povídá, kde pak ta dnešní mládež, ta nemá žádný cit, je cynická, protože cokoliv rodiče vidějí na očích, už ji koupějí, když tam nic nevidějí, hned jim to kupujou, povídá. Já si vzpomínám, jak bychom byli s bratřičkem citově založený. Jsme seděli na zápraží a viděli jsme, jak tatínek, válečný invalida, jednou rukou řeže dříví i hodím štípa, aby jsme měli doma teploučko. A nebo babičku s kroucenou revmatismem, jak nám nese v kýblech vodu, aby jsme měli na kafičko, na polivčičko. My byli tak citově založený s bratrem, že jsme plakali. A on a kolik vám bylo? On byl po vojně. Rád bych vám řekl takovou příhodu z vojny, jak v pauze mezi pořadovými cvičeními říká četař, chlapi! Místo cigaretky zkusíme něco lepšího a zdravějšího. Pá, nasaďte si bodla, já vám dám pochodem vchod, tleskum jednou, to znamená střelba z pušek, přikrčíte se. Tleskum dvakrát, to jsou minomety, budete se plížit. Tleskum třikrát, jo, střelba, zakopete se. Nasadit bodla, pozor, pochodem vchod, tleska jednou, všichni se přikrčili, jenom Jiří Šmicr kráčel takhle. Tleska dvakrát, všichni se plížili, jenom Šmicr kráčel takhle. Třikrát zakopávali se, Šmicr kráčí takhle, umpá. Člověče, vy jste neslyšel v životě o dělostřelbě a bumpa a vy o hrdinovi. Chodníků oslavují MDŽ. Skončí oslava, manžel si vede svoji oslavenkyni, svoji manželku domů. Je takový pěkný vlahý večer a manželka říká, co bychom to vzali tady parkem projít se. No tak šli s manželem tím parkem, už se trošičku setmělo. Manželka, pár, kdybychom si na chvílku tady v těch vozdech sedli na lavičku, tak si sedli na lavičku a najednou jim byl tak pěkně, že ten manžel položil ruku manželce kolem ramen a dlouze ji políbil a v tom okamžiku tam stál příslušník a povídá, vy nejenže nevíte, že po deváté hodině se nemá chodit parkem, že jsou parky uzavřený, vy tu sedíte na lavici, že se cicmáte, povídá. Pan Novák říká, ale my jsme manželi, no tak promiňte, to přestupek, prosím, ale nic se nestalo, podívejte se, ukazuje občanské průkazy manželi, on říká, no tak, ale pořádek je pořádek, dostanu pokutu od vás, 10 korun od paní 20, on pá, no pardon, oba jsme seděli stejně, oba jsme se stejně líbali, protože já 10, ona 20, on pá, vás jsem tady přistihl poprvé. To jsou ty zvukový, to už je blízko, jak ten dědeček se na zápraždě nejenom začne. Dědečko, víte se chvilku, už běželi pro lékaře. No dědečku, co je vám oba, co by mě bylo? Svítíme tě studičko, tak si zpívám. Já jsem přišel do první třídy obecní školy a hned nejen mě, ale všem nám bylo jasný, o co tam půjde. Tam stála paní učitelka jako hrom do police, ruce ukazovátko, to celých 5 let nedala z ruky. Nevím, proč tomu říkala ukazovátko, až to používala úplně jinak. A ta nám řekla, milé děti, já vás vítám do první třídy obecné školy. Jmenuji se Marie Vranová, budu vaší třídní od první do páté třídy. My jsme ji přezdívali Upír, paž nám pila klevce. Povídá, rodičové vám jistě řekli, že pádem Rakouska-Uherska byly zrušené fyzické tresty na školách, s čímž já naprosto nesouhlasím. Povídá, léta praxe mě dokázala nebo naučila, že správná rána ve správný okamžik je daleko účinnější, jak za 14 dní o tom planě kecat na rodičovským združení.
Ale ona to myslela opravdově. A že to myslí vážně, tak to se mi dala možnost za krátkou dobu, aby to demonstrovala. My byli na prvním školním výletu, na Rejně jsme byli. A teď paní Šelka tam vyprávila o jehličnanech a o prospěšnosti šišek na rozmnožování stromů. Já jsem prostě tomu nevěnoval pozornost, až tam byly děvčata a já jsem... Dodnes mám takovou vlastnost, já cítím potřebu, kde jsou ženy nebo dívky, je nějak bavit, zaujmout, jako povinnost to cítím. A já jsem tenkrát neměl moc prostředku, jak se, jako prosím, tak jsem... Dělal ksichty. Já jsem uměl za minutu takových ksichtů, že ještě dneska by Janžurová zbledla závistí. Takže... Paní učitelka si mě všimla a půjde a menší koštěn jsem mluvil. A tam dělal... Kretena jsem tam dělal. Aha, neslyšel jsem ani tohleto a ona ještě jednou menšíku, já zase tam blbcem. Tak se ke mně rozběhla, že mě dá výchovný pohlavek a uklouzla na jehliči a kopla mě tak špičatou botou, že jsem měl týden stojící jak dospělý. Dobrý den. Dobrý den. Je tady prosím pěkně advokátní poradna? Ano, ano. A vy jste? Doktor Šustková. Doktor Šustková. Ano, ano, ano. Na první zaklepání, právě vás potřebuju. Mohla byste se mnou laskavě sesmolit takovou žádost o rozvod, paní doktorko? No tak, napřed bych se snad představila, že... Ale to už jste řekla, Šustková. Ale já ne, vy abyste se představila, představil. Tak. Já se vám představím, já ano. Jsem Forst z Brd. Ano. A potřeba, prosím... Josef nebo František Forst, já ne, si šepíšu. Ne, Forst, to je zaměstnání. Jo, já jsem, ano, já jsem jmenuji Juchelka. Juchelka, ano. Tak píšu si Juchelka. A paní, která potřeba nějak rychle se rozvízt. Rozvízt. Byla tak laskavá se smolila, říkám se mnou tu žádost. No to nejde, to nejde o žádost. V případě rozvodu ano. Jde o, bych řekla, o to vypracovat žalobu. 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 No velice rád. No. Tak nejdřív bych prostala vaše křestní jméno, ano. Juchelka. Ne, prosím, to je křestní jméno. Křestní jméno je Karel, prosím. Karel, věk, stáří a délku, prosím. Čeho délku, prosím? Tedy délku, trvání, no trvání samozřejmě vašeho manželství a hlavně s kým se chcete rozvést, že? No s bratrem asi, že ano. Jsme se tak zvykli, že se nemůžeme odtrhnout od sebe. No s manželkou, pochopitelně. Podívejte se, jmenuji se Karel vlastně, samozřejmě. Ano, ano. Star jsem 1962 roku. 62? To znamená, že už a jsem důchodu, jak víte, a dělka žena... manželství je 40 let. 40. Téměř 40 let. A důvod k rozvodu, prosím? Kozel. Prosím? Kozel. Já chápu. Vaše žena pije. Ne, proč by pila? To vypiju já všecko doma. Jak jsi říkal kozel? Ano, kozel. Jako, já chápu, velkopopovický kozel, paní. Ale stále... paní doktor, ale vůbec ne. Ne? To bych ji neměl za zlý, to je dobrý pivínko, ochuste jednou. Obyčejnej ne. Kozel, jako domácí zvíře. Smrďo, kozel, no. Jo, tak. Manžel od kozy, vy myslíte manžela no, od kozy, no. Ano, ano, tak podívejte tomu rozumím. No. Ano. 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 Ano, mám, mám. No. No. Ale počkejte, já tomu nerozumím. A kozel je tedy důvodem k rozvodu, nebo v jakém smyslu k tomu manželství? Kdybyste byl tak laskav, ano, abych mohla vypracovat žalobu. 60 letech jsem odešel. 60 lety. Ano, to je tak normálně. Můj nástupce s bytem v Praze jednopokojovým samozřejmě ano? Šel na postovnu, já do jeho bytu. Vy jste do jeho bytu. V Praze mám probranou dceru, která měla do té doby jeden místnost, spíš takový kamrdlík bez příslušenství. Jo? A přišel takový výborný nápad, že bych se tam přestěhoval. Já s manželkou dostali ten náš jednopokojový byt. Ano. Byl to výborný nápad, ovšem pro mě nervový otřes. Z postovny rovnou do kamrdlíku. A jo, to je ten důvod k rozvodu? Ne, no vůbec ne. Ne. No tak my tam žili ne nějak, že jo, nějak pohodlně, ale najednou si představte, moje paní si koupila kozla nebo kýho čerta, jo. Přivedla ho, přivázala k posteli, protože prej, kde je kozel, tam se tomu domu nemoci vyhýbají, víte? To je pravda? No to je pravda, no s těma nemocena nevím, s tím kozlem to je pravda. No s tím kozlem je to pravda. Je tam furt přivázaný a teď paní doktor, ano. Promiňte, že to tak řeknu, ano. Ale víte, jak páchne kozel. No to ne. Já bych řekl, že já skoro úplně smrdí. Ach. Mně to je protivný, já nemůžu ano. Dejchat. A paní, když jsem řekl, tak pojď sem, Marlenko. Buď kozel, nebo já neřekla nic, co znamená kozel. No stěžováno, prosím, měj si kozla, já jdu pryč. No, podoji, prosím, ten rozvod. Pane Forst, tedy pane Juchelko, po 40 letech. No. Doufám, že šťastného manželství. Myslím, stačí, vy jste překonali různé bouře, no. Že? No tak přece zapáchající kozel. To se překoná, že ty
Taková jednoduchá věc, no. Maličkost. Otevřete okno. Vy větráte několikrát denně a máte zachráněno manželství. No, paní doktorky, jste se zbláznila. Já otevřu okno a ono mě ulítne mých 40 holubů, že jo? To mi tak. Lovecký dispečink. Diana? A ne, já nejsem Diana, já jsem Kulková. Lovu zdar. Ne, tak to je omyl, prosím. Tady je oddělení pro odstřel zahraničních turistů. No, no, tak nic se nestalo, naslyšeno. Já ráno stávám kraví na pár dobrý trok. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak jste se na mě vyspal? Posíšte, nechte si ty Kulková, já už vám to vyřád říkat nebudu. A co paní manželka? Ale paní manželka, ani mi to nepřipomeňte, leží. Ona je nemocná? Ne, lína. Co jsem to chtěl, jo? Helejte se. Podívejte se mi pořádně do očí a se mě poslouchejte, jo? Ano, prosím. Bobek! Co pak? Jaký máte v těch vašich lejstrech pořádek? No, naprostej, pane šéf. Naprostej? Ano. Kam jste mi poslal toho skotskýho diplomata na bažanty? No, poslouchejte. Do Čikulic. Do Čikulic? Ano. Do Čikulic. To by musel střílet bažanty jedině v tom? V ne porodnici. V kasárnách. A to ne? No, nebo ty skleněný. Viděl jste jedinýho bažanta v Čikulicí? Ano, ano, pane šéf. Ano, jste... tam není vůbec žádná zvěř. Tam si ze starý Douda chtěl chytit kunu do ženes a chyt svýho dětka. On tam viděl bažanty, kde? Pane šéf, jsou tam dva. Jeden starší, který se jmenuje Činťa, a jeden mladší. Neposlouchejte, Kulková. Vidělejte si oči. Píďa. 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 To jste řekl pěkně. To jste řekl. Tady se to vaří, víte teď. Vy klidně poslouchejte, sundejte ruce. Pač, to, co mi tady povídá, to jsou krávoviny. Víte? No. Víte, co máme v Čikulicích? Akorát od loňskýho mdlže v besedním domě zaseknutou sekeru. Myslím, to je jediný, ale žádnýho bažanta. Dovolíte, pane šéf, abych nahlédnul do kartotéky? Buďte tak laskav. Děkuji vám. Poslouchejte mezi náma. No. Moje paní se na vás velice hněvá. Ježiši, a proč? No, proč se ptejte? Viděla vás, jak jste v lese raškovala. A dokonce se mnou, to musí přestat. Takže dneska v 6 dne v lese, ale za 100 dolů. No tak našel jste to! Já se kaju. Já se naprosto kaju. No tak prosím, ale máme tady uklízí, no tak opatrně, co jste chtěl? Já si spletl totiž Čikulice s Čimelicem. No vidíte to. Promiňte mi. Pak se divte, že ten Scott, jo, tam tak řádil, že byl jak leopard. Pane, nepřesvědčí toho pan řídící učitel, že u nás i hovězí dobytek odlítává do jižních krajín, tak nám vystřílel celý JZD, pane. Víte, kdo to odnes? Ten váš omyl a ten jeho stek? Bába Pižduchová to dostala do umělý nohy. No, to teď hání stolařu. Co říkáte? Lovecký dispečink Diana. Ano, no přítomen, pane Kňourek. Prosím. Pobočka. Co to je? Konopiště. Bobek, vemte to. Ne, pane šéf. Bobek, vemte to, vemte to, vemte to. Je to vemte, pane Bobek. Ne, Bobek, premiér. Haló, tady je u telefonu Bobek. Ne, prosím, ne Bobek jako Bobek. Bobek jako já. Pan vedoucí? Ten si na chvilku odskočil, prosím pěkně. Jo, to já nemůžu vědět, kam si skáčou vedoucí. Pardon, kam jste si skočil? Řekněte. Jo, už to mám, do porodnice. Ale jste do porodnice. Zavěřte to. U toho bych chtěl být, až vám budou dělat trepanaci. Tam musí být pěkný guláš. To je, tady je Kňourek. Jo. A, to je Konopiště, kolega Habsburg. Těbu Ferdinande. No jo, jde to, no jo, jsem tam si picnem. Co? No moment, no to nejde, ty jsi se zbláznil. Kamaráde, to bychom museli naučit zajíce na chůdách, aby jsme tady měli vysokou. No jo, já viděl naposled 12. ve večerníčku, 8. bakolíčkovi. Ne, co? Ne, je, jo, ne, je. Slyšíte? No tak on to říká mě. Přijede opravdický holandský princ. No, princ holandský. A jak přijede? Osobně. No, to je lahoda. Co?
No je to fajn, no jistě, že ano. Ano, ale já mu přesto můžu nabídnout jedině zajíce. No, připravte mě tohleto vůdce zajíce, střílet patrně. Ježíši, pane Bobek, opravdický princ. A to on chce střílet. Poslouchám. A dokonce snad puškou. Jo, kvůli vám ho bude chytat na mucholapek. Nechte to, já neslyším. Nachystejte mě, jdem se na mucholapek. Mucholapek, zajíců. Jak jsme na tom se zajícema? No špatně, moc. Špatně. Se zajícema jsme na tom taky říká tady Koulová, to no. Špatně. Jenomže já bych to tak neformulovala, pane Kňourek. Já bych spíš řekla. Početní stav našich zajíců je přizpůsoben požadavkům našich vegetariánů. Jo, to není špatně. To je hezky. O mnoho lépe. Vy jste takovej nepíšící básník, no. Je to hezky, ale dlouhý a on volá bleskem. To musí ping-pong, cik-cak, hrc-prc. Že jo, podívejte se. Zajíce zkrátka nemáme, no. Ale tady mám seznam, já bych ti tam mohl klidně předisponovat. Ušáčka z Průhonic, no. Děvčícha z Brd, Číčů, odkud je ta Číča? Z Ládví. A Ravlíčka zvanýho Cucík. Z tohohle, z Valštejna. No. Jak to? Ty říkáš, že on zná Ramlíka v dovidění. No tak dáme Ramlíkovi škrabošku, no. Pane Kňourek, místo Cecíka, jestli by nebyl dobrý zajíček z Mochova. Ale Souček. Souček je notory, to nejde. Hele, tyhle ty zajíci, který tam disponuju, jsou bezvadný. Nechaj na sebe klidně střílet, vůbec neklíčkujou. Furt někde koukáš za pařezem, bude spokojený. Pařezi ty tam nejsou, prosím. No já mu je tam tahat nebudu, to ať asi panáčku kde chtějí tohle. Jak jste to říkal s tím Mochovem? No. Poslíš, a on řekl výslovně, ten princ, že chce střízlivý zajíce. Neřek! No tak, a tady mám originál dva notoráky. Můžeš mít Součka z Mochova nebo Jelínka z Vizovic. No, jo, počkej na ně u motelu. Ovšem, nevodě do výčepu, pač by se tam ožrali. A ty taky, jak teď. Tak čaj, čau. Vidíte? No. To já bych se mohl, tak ty rozumíte. Já bych se mohl rozpovídat, no ale volá bleskem, tak čuk, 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 ping pong, to byl koncert, že jo? Vy jste sekáč, sekáč. Je tady nějaký lord? Kde? Lord, tady je lord. Říká, že se jmenuje Juiceberry. Tohle je lord? To je lord. To je nějaký nukleární tenhle, ten, ne? Tomu jde na slony, která na slony. Jež. Poslíšte, není to ten lord, co měl přijet až zítra? No to je on. A co tady dělá dneska? No nevím, co tady děláte dneska, on přijel dneska. Poslouchejte, vidíte, vy postaňte, nebo si sedněte a zdravíme. Auf Wiedersehen! Jděte, kočučíte, jděte. Když jste mě hledal, tak co? Tak poslouchám za dveřmi. No jako vždycky, jo. Tak. Good morning! Oh! Nazdar! Zar! Dobrý. Seďo. Bonjour, messier. Messier. Přísný si byte, nebyl si plat, já? Já? Pane Kňourek, to je Angličan. Bon, a co má být? Možná je mluvíte francouzsky. Já mluví francouzsky? Trošku. Vy jste si to všiml? No, vidíte. Pač po takové Angličana není zajímavý, že jednou mluví anglicky, to co má furt, že jo? Ale francouzsky, hezky francouzsky, bonjour, jo, vy tady máte taky hezky francouzsky. O, to ne, ale můžeme zařídit. Víte, pane vedoucí. Vy nemravo, seděte si. Vy se nám zbyste švík udělal tady za chvílečku ten hodinový motel. Moment, vy se mě líbila. Jako ta smetana. Ale kyselá, víte. No, ta prodaná nevěsta. Jo, mažená. No jo, no, to byste si dal. Nechte toho koketingu. Tady jde o jiný věci, tady jde o valuty. No, tak jak tam vás pozoruju s tou flintou, byste si rád? Jo, já bych rád několik piv. No to já bych taky rád, ovšem hospoda je vedle, to bych ale no, no. Já myslím několik piv, paf, puf. Jo, piv, paf, puf, picnoucí, no o tom mluvíme, no ano. Na ty. Na ty. Na ty, zvěřinec. No jo, no jo, no jo, no přitáhne to kvůli němu, to víte, že jo, za pár márů. Podívejte se, hele, messie, picnoucí můžete, ale do čeho, poraďte nám. My tady soutěm... My tady šoupem třema zajícema po celé republice. To věče. Teď my už chceme obračit kolečkový brusle, abyste obstarávali sami. Hlejte se, vy mě pozorujte a vy překládejte. Ale budu potřebovat. Ale pozorně, ne jak těm Indům jste místo na mufloně říkala na ondaty a ty se ještě dneska někde furt plížej v močinách. V močálek. Já bych to vzal, když byste to vzal. Prosím. Já bych to vzal. Excellence. Volenzi, bum,
Yes, bom, bom, bom. No, je, bom, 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 se. Jestem do živýho. Živýho? Živýho. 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 Oh, no, tady je tam, no, tady je tam. Oto, tady to jdeme. Pane, ten skotky, jak povídá ta skotka roku 83. Po tatino, co kdybychom šli do kina, on pohá, prosím tě, když jsme byli už dvakrát, ona pohá, no ale já si že prej je už teď film zvukovej. To je taková smutná příhoda. To sedí v parku na lavice on a ona a vedou spolu nejkratší dialog na světě. On čte noviny, ona říká, Freddy, on. No, ona máš mě rád, on kdo? Ty, já, ano, ne. Na místním národním výboru v obřadní síni slavili dědeček Bašusů s babičkou Bašusovou zlatou svatbu. 50 let společného života. Obřad by mohl začít, už tam byl tajemný národního výboru, měl tu obřadní šerpu, ale pořád si ještě trousili a přicházeli právě ti vnoučkové, pravnuci, já nevím, kdo ještě, to už ta rodina potom nejde spočítat. To už, když už se nevejdou do domu, tak dost, prostě, ty ostatní příště. A přistoupil, aby žeš nestala tajemný tomu dědečku, já pá dědečku, já, ne, že jsem tak zvědavý, ale vy jste podstatně mladší jako babička, víte? A dědeček povídá, co vás nemá, když mě bude hnedle 90 let a babičce je 85, no to bych neřekl. Já vám nechci lichotit, chlapi to tak nedělají, ale to vám říkám upřímně, víc jak 70 bych vám nehádal, on pá, pať sem filuta. Já jsem se nikdy nenechal babičkou enervovat. Já jsem se s ní nikdy nehádal. Vždycky, když jsem viděl, že bába nabírá na hádku, šel jsem na procházku. A to víte, soudru tajemníku, když strávíte 50 let na procházce, tak to někde musí být vidět. Ano, ano, pane nadlesní, opakuji po vás. Hajnej má být chlap jako hora, no to pak to bych byl. A štíhlej jako prut, tak to už tedy nejde. Pane nadlesní, já vám to řeknu upřímně. To už je dávno prý, když jsme běhali po lese, já teď furt něco vyplňuju. No ano, to je obezita, ale obezita nevinej. Ale já skoro, to byste museli vidět tamhle fafejtu. Ten se furt cpěje jako lun. No, já už si tolik věcí otrhávám od huby a podívejte se. No, jestli se přitom do mě dostává falešný luft, nebo co? Víte? Prosím. No to nás poděž bambu. Jaká revize? K nám do lesa na Vysokou? Pane nadlesní, to bychom museli dát jezevcům chůdy. No ano, máme tady registrovaný dva jeleny, ale jeden nám zdrhnul. Ježiš, dobře, ještě. Ano, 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 spolehněte se. Ano a nakonec žranici. Samozřejmě zařídí. Ano, no buznár. No tak se. Kafejta, stopa. Podívej se. Přijde komise a bude malér. Máme vedený dva jeleny a Pepa nám zahnul. Pepa zahnul? Ano. No Pepa je světák, to přece víš. No světák, nesvěták. Proč tady může zůstat Venca v oboře a Pepa nám zahnul? To je tvoje vina. To neříkej. Ano, ty sporá prej, půjčte Pepu ochotníkům. Prej jen na takovou pohádku. Vosmolíčkovi, Pacholíčkovi. Koho napadlo, že ho budou jezinky bezinky obtěžovat? Já ti říkám, že Pepa je světák. No, to je pěkný, Pepa je světák, samozřejmě. Pepa teď někde tamhle prohání laně na světí prachu, aby jsme váhají. Jak to? Přece komise pozná jednoho jelena od dvou, ne? Proto tě volám fafejta, ty budeš dělat toho druhýho. No tak, tak to teda ne. Takový taškařiny po mně nechtěj. Sedni si, fafejta. Co seš? Jseš zaměstnanec státních lesů, je to pravda? To jsem. Ano. A pro svůj podnik to jsou taškařiny? A tamhle pročetok si mohl dělat blbce a strašidlo na křivoklátě? Podívej se, co by tě poznal. Venca, skutečný jelen, bude dělat toho jelena blízko. A ty budeš dělat jelena v dálce. Já budu dělat jelena v dálce. Budeš jen tak podupávat, kroutit zadkem. A co když se ta komise za mnou vydá? Co když mě bude pronásledovat? Mají přece flinty, to víš. No? No to je pravda. To bych nerad, kdyby tě odbouchli. Tak nebudeš házet zadkem, budeš dělat jelena na úprku. Budeš jenom utíkat, nechávat za sebou jelení stopu. Lojzo, jak budu za sebou nechávat jelení stopu? Kamaráde, já mám všechno promyšlený. Podívej se, co je to? Kaviár. Ale kaviár, to by musel být kaviár z velryby. Vypadá to jako nový koření, ale je to větší. Co je to? Jelení bobky.
Na vodu šli. Hlava, hlava, kamaráde. Nesvalí. Čím je to jasný. Utíkat a nechávat za sebou tuhle tu stopu. Tak jsme domluveni. Plácneme si. No počkej, počkej. Počkej, na jedno si zapomněl. Že nemám parohy, kamaráde. To si myslíš, papejta? Ale já zpívám v dětském sboru. U bratra Pištěláka. Ano. To byl sokolský sbor, široko daleko známý. Jeden nás bylo hodně dětí, takže jsme zpívali mnoho hlasně. Měli jsme na to zkrátka. A poprvé jsme vlastně zpívali, a to jednou, byly to nějaký vánoční, já nevím, koledy jsme zpívali nebo něco, se skrytým dirigentem. Pištělák měl ruku v sádře. A tak, aby jako nebudil takový, že co se mu asi stalo. A tohle to tak zůstal za portálem a bylo domluvený, že nám dá znamení. A my hned, nesem vám noviny. Tam už byli připraveni s těma novinama a tohle. To bylo v nějaký sále, v nějaký továrně, kde se zhromažďovali jinak, buď tenkrát ještě závodní den nebyli a něco tam taky dělali, buď jedli nebo já nevím. A tak tam museli odkrytit nějaký stoly a na jednom stole, který dali takhle na tom jevišti prostě doprava nebo doleva, stala taková lampa, co měla ze zhora hříbeček, ze zdola podpěnku takovou a ta lampa se sama od sebe jaksi furt rozsvěcovala, blikala tohleto a ty první řady tím byly doslova šokovaný. Vždycky se když řekli, jako, co je znamení, tohleto, co sebou škuba, že nemám nic domluvenýho, tohle, prostě rušilo to, tam nachystaný Ada Pištěláku s tím. Najednou inženýr toho podniku povídá, Kudláček, to byl udržbář. Harko, skočte tam, prosím vás, udělejte něco s tou lampou. Co to má takhle zdarma blíkat? To z Bůh darma myslel. Kudláček je vše pro všechno tam skočil. A jen tam dal ruku, tak opatrně vzal ten prout a udělal takovou postavičku já jsem měl naposled ve 20. roce. No, co si budeme povídat, my na Moravě jsme takový, řekl bych, zaoblenější, jako jsou v Čechách. A tak to má být. V určitém věku nezáleží na tom, jací jsme, ale jací jsme. Já jsem měl tetičku, která měřila 135 cm a vážila 178 kg. To byla koulička. Když si vezmete, že Rudolfovo číslo je vlastně poměr obvodu kruhu k jeho průměru, tak teta byla koule. Ale jaká koule? Ona si ani neviděla, po čem vlastně běhá. Ale běhala jako čamrda, z jedné věci do druhé, od rána do večera, pořád si nacházela práci a práci a práci a byla ještě večer nebo o půlnoci ochotna vstát, když šlo o to někomu pomoct, anebo z někoho si udělat švandu. Ta byla kuchařka a štědrá. Já znám spoustu žen, které umějí vařit, ale zbaštějí to sami. A tetička měla přímo radost, když měla hosty. A to se činila a běhala mezi kamnama a stolem a dávala jim, až ti hosté sami říkali, paní Mařenko, ona se tak jmenovala, prosím vás, vy nám dáváte takový dobrůdky a sama pořád běháte, když nikam nepospícháme, sedněte si s náma, pochutnejte si taky. A ona pak, kde pak, když se na mě podívejte, to já si nemůžu dovolit. A to se o mě nestrachujte. Já jak tak běhám ke kamnům, já tam taky jsem tam něco dobnu. Ti chujáci netušili, že nesní polívku, teta tam vyděbe 3 kila vepřovýho. Zatímco její manžel, Pepi, byl jak houžev, ale línej. On se vždycky naprásknul, teď viděl, že by měl tetě Mařence pomoct s nádomím, takže pomohl bych ti, bohužel se Mařko zneschopnila. Natáhl se na divan a spal. A tetička to přecházela až jednou. Byla neděle, strýc Pepík se asi nadlábnul, zas si povzdej, jak ho zneschopnila a už se natahoval na otománek, když tam rýpá, Pepičku, prosím tě, než si schrupneš, on pak rodi říká, že já chrupu. Já přemýšlím, co s náma, co dál. Ona pá, tak než budeš přemýšlet, prosím tě, nabrusně srp, já potřebuji nasekat králíčkům čerstvou trávu, on pá, dneska, v neděli, ona pá, králíci nemají neděli, těm je to jedno. On pá, že si ženská nedáš pokoj,
tak se naběháš takovýho nádobí. Ty to umej hezky a pak taky si odpočiň. Nohy máš jako konve, zaspívej si něco, koukni se na ty mráčky, jak plují oblohu a taky prostě nabádá k tomu, kde ona se nedala, pa, pepičko, to ti nic neudělá. Prosím tě, nabružně srp. A on povídá, jak kdybych to tušil, Máničko, běž, máš ho pod kulnou nabroušený a leh si a hned za to vzal. Jen se rozespal u slíčí. Pepinku, paň! Marženko, jen se podívej, je tam srp a je nabroušený. A srp jsem našla, je skutečně nabroušený, ale stejně s tím travičku sekat nemůžu. A on s tou otamanu volá, proč bys nemohla, ona pásit, mě nemůžu zvohnout. Aha. Slíč podívá, co vám pro to udělat, ona pá, pojď sem Pepku, stoupni se zadu a potrhni mě. Tak on jí potrh, teta Mařenka spadla na pupík a začala si zpívat a sekala, sekala. Strýc domění, že už má pokoj, zase vzal. A slyší Pepiko, bá, no, šel jsem na tu trávu já nebo ty, Máňo? Furt mě takhle burčoval. Ona pá, šla jsem já, ale sekám furt na jednom místě. A Pepík volá z kuchyně, tak v tom už ti, Mařenko, nepomůžu. Ale pomůžeš, Pepičku, jen pojď ven. Tak šel, pá, co mám dělat? Ona pá, bafni mě za nohy a tahy mě kolem chalupy. A takhle vznikl žací stroj. Máš-li mě jen trochu málo ráda, roztomilá kiku kako, co máš oči černé jako noc a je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 j
A je... Říkal jsi něco? Prosím, co? Že to slyšel? Ne, nic neříkám, ale ano, tam. Vy jste taky moc divila. Kolikrát se dí Boženko říká, když hraju šachy, tak na mě nemluv. Já to nehraju sám za sebe, tady jsem kadel, tamhle jsem jako rudla, chápeš to? To je rozpolcenost. No, já se nemůžu zůstat, teď mi to stálo, prosím, tohleto střelce. Podívej se. Je tohleto možný? Ne, možný, to je jistý, já jsem měl tou koňadrou jít na E5, já to přehlíd. Ale já se neptám, kam jsi měl jít. No. Já ti říkám, že bys si měl taky trošičku všimnout, že máš doma ženu. No, já pokoukám, no. Ale prosím tebe, jestli ti to teda, prosím, vadí, že tady sedím, tak já můžu jít. Večeři si udělají sám a já půjdu k mamince. Božka, s tím letím nezačínej s tou vaší maminkou, tedy naší maminkou, že to dneska naše maminka, samozřejmě. No, kdyby přišel z práce, milující ženuška mě přistrčí večeři, no tak bych nehrál šachy. Já měl chuť před chvilkou zbodnout koně. Hlade. A ty si čteš, sedíš tady tak a pochopitelně, no. Já, že si čtu? Ano. Já se učím. No to je u tebe na stejno. No. To je velký rozdíl, rozumíš? Ty si přece ten řidičák taky nezůstal jen tak zadarmo. Jo. Ty jsi mě aspoň trošičku pomohl, víš? Koukej. A poradil. Podívej. Já přece vím akorát z té příručky, podívej. Že... Podívej. Ale dej mi pokoj! Podívej, jsem buď blbej nebo geniální, já jsem si dal obou strany čák. Podívej se na to! No a teď se můžeme bavit klidně. Boženko, ptej se na co chceš, já ti všecko vysvětlím, prosím. No tak no. Na všechno, já bych chtěla všechno. No všechno ne, já nejsem mixér. Musíme něco prostě, o co bys měla napřed zájem, potom zájem, co je méně, co je více důležité. No tak, podívej se, no? Nejprv ten předstih. To... No tak jo? To by až někde vzadu, vít. To začala z konce. No tak předstih to je, předstih to je, no předstih. No. No to když něco dřív, rozumíš mě. Předstih je vlastně zapálení směsi před vrácením se pístu. To je jednoduché. Prosím tebe, to je tam taky, jakýho no. Pístu, jaký směsi, jak, kudy, proč? No jo, no to vůbec, je těžký. To znamená, že o tom nemáš vůbec páru, Božka. Takže začneme od začátku, že ano? Musím mě pokoj. No to no. Blok, díry, válce, nikdy počet zas takhle. Tady je roura nějaká, já jsem píst. Podívej se, tak, rozumíš, no. Nade mnou je směs, já ji stlačuju nahoru, nahoře je svíčka, najednou prst, bác ho, co udělá svíčka, dá jiskru. Já vybuchnu, lezu dolů, rozumíš mě, a to je ten zdvih, chápeš to? Jenomže ono, ta svíčka, nedá ten čuc, právě v momentě, já jsem nahoře, ale o něco dřív, a tomu čucu se říká předstih. Předstih, mají to jasný? Ne. To je tak jednoduchý. Cokoliv děláme dřív, než bychom měli je, co? Předstih neboli předzápal. Když něco uděláme později, tedy opak toho, když já třeba přijdu, mám přijít v 7, mám lidský do kina na 8, já přijdu až v 8, tak mám co? Zpožděný zapalování. A tomu já bych rozuměla. Protože to zpožděný zapalování ty máš furt. Jenomže do dneška si tomu říkal schůze. No tak takhle se budu. To nejde, podívej se. Jdu po ulici. No. No. Dejme tomu po národní, až to je jedno po kterým, no samozřejmě. To není jedno. Tu, krásně, koukám. Moment, s kým?
Vždyť jsem píst, s kým bych mohl jít, prosím. Nemám v ruce, že? No, jen aby. Jdu po národní. No. Koukám před sebe, abych o něco nezakop, a najednou přede mnou se něco zavlní, a co vidím? Ženská. A já zažehnu, páč, je to kus. Ale to je zajímavý, no. To mě zajímá. Doma sotva doutnáš, jo? Ale na veřejný ulici to... Co mluvíš právě o mě, jde o auto? Ale najednou ona se otočí, když já už jsem zahořel a vidím stará baba cvíkr branalice. No, čili jsem měl zbytečnej předstín. No. Tak já ti teda povím, co je to ten předstín, víš? To jsem zvědav. To je intuice, víš? Ah. A ty já mám zaplať pámbu dost pro oba. Jenomže motor je mrtvá věc, ten nemůže mít intuici, víš? Jenomže, Karliku, ty jsi živej až moc. No. Já ti řeknu takovej příklad, no, jo? Buď tak hodná. Jdeš po národní, jo? No, jdeš, jako píst, jo? Jdeš. Jako já? Souráš se, víš, jako ty. Pač jiný by už by byl dávno doma, jenomže ty, old, ty máš ten pozdní zážeh, jo? Ano. Koukáš se před sebe, to jo, ale ne, abys nezakop. Ale protože před tebou se vlní taková ta zrzavá svíčka, jo? No. A ty se valíš jako píst. Vlastní ženu si neviděl, no. Protože jsi byl zažehlej až za ušima, jenom vybouchnout, jo? A říkal si, Karlíku, že baba s cvikrem se otočila, jo? Bravičeva, no. Já ti dám babu s cvikrem. Šťabajízna se otočila, jo? Jenomže hod, na tlouštíka svíčka neprskla, jiskra se nekonala. Což bylo tvoje veliký štěstí, víš? Protože já bych vám jich prskla oběma, tobě jednu navrch, ty zážehu a prskla bych ti s předstihem. Já ti teď jedno řeknu. Teď aspoň víš, proč není večeře a proč já půjdu k mamince, ty erotický karburátor. Bože! Člověk nemůže říct jedinou větu, aby nečekal něco špatného. Zpět, já jsem jednou takhle seděl v šatně a říkám, ten život tak utíká, už další dítě mi jde do školy a Slovák povídá, do normální. Nebo jsem běžel z Barandova někde produkční vůz a tam vidím Jirku Sováka, tenkrát nikdo ještě auta neměl, v takový Škodovce tam nějaký seděl, nebo Zetce myslím, a říkám, Jirko, prosím tě, strašně pospíchám, hodil bys mě do pravy, pán, nehodím, já pán, proč? On povídá, takových peněz, proč si nekoupíš auto, a pán, takových peněz, víš co, já mám děti, on pán, ať tě nosej, a ujel mi. Jirka Sovák, takový mudřec mezi náma, řekl, bylo by to hrozný, kdybychom měli myslet na to, jak se blížíme tomu svému konci a na tom se vidí, jak ta příroda je prozíravá a laskavá, jak nás už od toho prvního okamžiku na ten konec, který je pro všechny stejný, připravuje. Narodíme se, batolíme se, pak už běháme, pak už tak běháme, že maminka říká, ten chlapec nebo ta dívka chvilku nepostojí, a pak už postojíme, pak i sedíme, dokonce musíme ve škole, my snaživější i klečíme někdy. A potom už neradi sedíme sami, a tak, Helenko, pojď sem, je to opravdu vyschlý, nebo si sedí před Helenkou tady na můj příložník, a teď tam sedíme hezky ve dvou, ve třech potom už, a ve čtyřech, to už jsme s tou Helenkou jako manželé. Pak už učíme chodit i naše děti, i stolovat ty naše děti, a potom my už kde můžeme, tak si sednem, nejraději bychom si lehli. A tam začíná pro muže, jako je zlatý věk groteský, zlatý věk chlapa. Prostě je odepsaný. Už si můžete, kde chcete lehnout, už to nikoho nezajímá. Jedně vám řeknou, byli jsme tatínku na výstavě obrazů, a vy řeknete, jaký byli, oni řeknou barevný, prýma, zase spíte dár. A jednou tak si chcete prostě najednou vytáhnout kapesník a koukáte, že abyste se dostali do kapří, vám v tom furt brání nějaká fošná, kouknete a jste v truhle. Ano, tak se má slavit Silvestr. Ale cokoliv se má tak slavit, aby se sešli lidi, kteří se mají rádi, a pokud se ještě nemají, aby se tam do sebe zamilovali. To znamená nachystat něco k jídlu, protože s plným žaludkem vždycky napadají člověka takový milostný myšlenky. Já jsem si taky pozval sestřenky svoje, tady Boženku, Aničku, Libušku, aby se trošku poznali naši rodinu. Tamhle ještě Pavlínka Severinová, jestli může vstát. Když tak, Ladíku, zvedni trošičku, abyste to všechno viděli. To je náš Joška, víte, že jsme všichni fortelní, ale nejen tak, co do tvaru, i do práce. Já byl strašně pracovitý dítě, až mě vyhnali z domu jednou. Proto já jsem nerad, když třeba ty Silvestry poznamenal doktor Rajko Doleček, pokud vám ta jména budou něco připomínat, tak jde o podobnost čistě náhodnou. Nebo doktor Plezák. Se namontovali do Silvestru a teď mluvili o obezitě. Co to je? To je jako kdyby byl člověk oplzlej nebo něco. No. Jsme přece v životě neříkali, náš tatínek byl udělaný, byl od černého řemesla, ale měl pupík.
Řeklo se, přišel tam ten, no, já mě říkali malej Laďa, on byl velký Laďa, on je takový pěkný, usedlej, pupku říkali usedlej. No a dneska to je, jako kdybyste udělali něco špatného. Zkusili jste sestřenky jít a říct nějaký babě, vy jste vychrtlá. Ale kde jaká takováhle vyschlá treska řekne, vy jste tlustá. Jak si to dovolují, mně se líbí, jak Helenka Růžičková vždycky říká, já nechápu to, Rajko Dolečko, proč se právě do nás tlustých strefuje. Jít nebejt nás, na kom by si udělal tak levně do centuru. Něco na tom je, protože vy prostě, hele, chcete, kdyby on se snažil, dejme tomu, když byl ještě mladší, samozřejmě teď už by to nešlo. A přišel pak do porodnice podívat se na svého prvorozeného a teď ho dovedli k inkubátoru a tam ležel Cízler. Víte, to je o zhroucení. A kdyby řekli, tady máte dceruško a tam ležela Růžičková Helenka, to je, ví, že už nemusí dělat další děti, to už má vlastně hromadu dětí do v tom jednom. A náš tatínek vždycky říkával, všichni lidi by měli být tlustý, protože tlustí lidi nezávidějí, tlustí lidi jsou veselí, jsou klidní, protože mají dobře obalený nervy tukem, nestarají se o druhý, protože od božího rána mají do starosti sami ze sebou. A tatínek to vždycky dokumentoval, my jsme se těšili, že tatínek se obouval, on nosil vysoké boty a teď vždycky on vypadal, že si chtěl zavázat botu, asi jako havajec, když chcelo být perlorodky. Nabral dech a pod hladinu. Teď to tam montoval, když mu to nevyšlo, tak zase vyplaval na hladinu, na desi. A zase ke... Na potřetí se mu podařilo zavázat si bodu a prdli mu kalhoty. Takže to vypadalo jako takový zvláštní tkalcovský stroj. Ten si zavázoval levu a maminka ho zezadu zašívala. Ale v něčem měl pravdu, on nás jednou přesvědčil, že lidi prostě, kteří jsou silnější takový, tak nejsou zbrklí v úsudku. Nejsou hysterický, my jsme jednou stali všichni vytřeštěni a tatínek jedinej klidnej s tím pupíkem povídal, no tak co, no, ať zhoří, postaví se novej, sousedovi hořil barát. Takový to. Takže ono to mělo ještě dneska tak to neocení ti lidi ve městě, protože se úplně jinak dneska žije. Dneska třeba nevěsta až na ty radnici nebo v té sezdávací místnosti řekne, maminko, k tomu se nelísej, to je svědek, tohle je ženík. Až teprve tam říkají, kdo je kdo, to dřív nebylo myslitelný. Já vím, že v tom trošku roli taky hrál majetek, ale přece jen ty lidi, když našla dívenka zalíbení v mládenci a navzájem to zalíbení vzniklo, tak šla navštívit rodina ty dívenky, rodinu toho chlapce do vedlejší vesnice, jako by ze zdvořilosti, ale šli omrknout, jestli ten barát skutečně mají opravdu, jak říkali, se všema čtyřma stěnama. A pak zase chlapec, ale tam teď se koukají navzájem, jestli nemají v rodině blbce, protože by to mohlo být jedičný. Blbce měli, ale podobu návštěvy schovanýho ve sklepě. No a to, a my jsme tohle, ale my jsme jako rodina nemuseli dělat, protože my byli všichni úplně stejně tlustí. Takže já jsem tam šel sám a řekl jsem, takhle vypadáme všichni, okrát holky mají prsa. Všichni už všichni znali. Ale... Steluška Zázvorková dokonce říká, že herec by měl být tlustý. Že u těch hubených herců vzniká taková jakási dezorientace. Jak k tomu přijou ty diváci v Národním divadle, když až po třetině hry najednou někdo řekne, vidíš, že to není strom, že to je pan Kemr. Třetina divadla je v čudu. No, a protože já se osobně domnívám, že člověk, když má mít fortel v práci, tak ho musí mít i k jídlu. A my jsme, já jsem z chudobnej poměru, ne z tatínkovy strany, to bych hlal. Tady jsem od Řicmanic a tatínek měl tatínka, mýho dědečka, který měl majetek. To byl sedlák, čtvrtláník. Takže já svým dětem jsem říkal, kdyby dědeček býval nebyl tak sexuálně prostě čiperný, tak jste mohli mít fotra kulaka. Ale... Jenomže... Dědeček nadělal mimo tatínkovi ještě 14 sourozenců. Ale zase nesmíme to tak brát, abyste si mysleli, že my jsme nějací prostě třeba z prdelkovi. Tenkrát nepráškovali, tak ty chlapi byli úplně jinak stavěný, že jo. No ale po mamince to jsem tam, to byla taková chudší rodina, dědeček byl přespolní listonoš. Kolikrát s něčím odešel a už se nevrátil domů. No měnili adresy tenkrát lidi, tak to měl těžký. A místo tuzeru se dávali štamprdličky a tohle. No a podívejte se, já z té chudobné rodiny a lidi si myslí, že jsem si pomohl jako herec, takže vypadám tak prostě
Že mám. No tenkrát my taky nebudeme tomu říkat pupek, oni říkají pupek, no prostě jsem usedlejší. Ale to není pravda, já jsem takový byl už jako dítě a všichni jsme takový byli. Protože když jsem na křesle pro hosta tvrdil, že naše maminky byly takový hospodinky a speciálně na Moravě, že cokoliv rostlo v okruhu 18 až 20 kilometrů, dovedli naložit, nasolit, zavařit, i že nám to všechno pochopitelně nepatřilo. Tak ty to nevěří. Dokonce některé věci nám rodiče doporučili zbaštit rovnou na místě, aby nás cestou zpátky s tím nechytli. Takový to bývalo. Ale jinak se žilo. Já nechci srovnávat třeba dneska a tenkrát, protože ty manželství dneska jsou narušovány ze všech stran, ne že by byly vztahy těch mladých povrchnější. Ale tenkrát prostě, kdo měl to manželství mých rodičů narušit, nám chodil akorát zase jiný listonoš a to byl válečný invalida a ještě navíc to dostal rovnou tam. To nebylo možný přece. My jsme to, co tady říkám, že diváci, to se obrací zase k vám, že byste měli nejen na Silvestra, ale vůbec si zaspět, pač je to strašně zdravý. Smích a zpěv jsou strašně, ještě jedna věc, o ty nebudu mluvit tady, jsou strašně zdraví, protože člověk všecko v sobě uvolní. Hezky se prostě dostane takový nálady, na co by jinak potřeboval nějaký prášky syntetický. A my jsme takhle žili, my jsme celý týden zasvětili tomu, že v sobotu my s tatínkem budeme dělat dvůr a kůlny. To bylo zbytečný, až tatínek pak jako, tady je bordel, kde je zase ta pilka, zase ta bilbě. Za 2 minuty a děvčata uklízeli doma, protože buď my jsme šli na návštěvu k našim tetičkám, kde měli bratránky a sestřenice, tam přišli ale i k Mocháčkově, nebo oni zase k nám, takže děvčata taky uklidili. Sestřenky, co se dělalo tenkrát, my jsme Turka neznali, vařila se z cigorky káva, aby to bylo vylepšený, tak z peroli to jsme kupovali, protože tam se dal vyhrát hrníček, anebo aluminiová lžička v tom, tak každý to mačka, ale si tam má tu výhru v tom. Maminka upekla bábovku, buchty s povídlama a už se začaly trousit. Maminka vždycky s tatínkem se oblíkli jak do truhly, do černýho. Maminka takovou naškrobenou zástěru a už to chodilo. Tetička Žofínka, tetička Mařenka a bratranci, sestřenice, vlastnice. My na Moravě jsme trošku všichni příbuzní, až tady byla o něco později elektrifikace. A šetřilo se petrolejem, tak jsme kolikrát jako v dobrým úmyslu, ale skončili úplně u někoho jiného. No a tak teď jsme... Prostě jsme se sešli, seděli jsme tam a měli jsme, to poslouchejte vy mladí, my jsme měli jako děti dar poslouchat. Já jsem slyšel příběh mýho tatínka, jak byl zatčený místo Leciána 100krát. A řekl jsem si ještě o 100 poprvé. A dědeček nás zase vyprávěl, náš dědeček, který si nebyl schopen vzpomenout, když babička řekla, dětku, ty jsi byl venku, jak je tam? Tak dědek povídá, já tam byl jenom chvilku. Babička pá, no tak dobře, ale prší tam nebo svítí slunko a on povídá, mlha, ale už možná padla, aby to nemohlo. Ale ze světové války, ale z té prusko-rakouský si pamatoval na den všecko, no lhal nám asi, já nevím. Tak mi poslouchali až do chvíle, kdy pak některá tetička se utnula a řekla najednou, zapomněla, že jsou tam děti. Jo, Maška je zase v tom. Ježiš, teď maminka nás všecky děcka vyházela, vyhodili v obyčejní istrice Jendu, který byl menší postavy takový. Ale on se nebránil, protože věděl, že my děti jdeme do Storoly a budeme si hrát na gynekologii. Takový to bývávalo na Moravě. Naše pozvání přijal ne sice k večeři, ale k malému popovídání Vladimír Menšík. Přeju vám dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem nebyl pozván k večeři, ne, že jsem nepřijal pozvání k večeři. Já jsem vás jen tak sledoval, myslím, že jste zbytečně utratili život ty štiky. Pak jste chválili všichni Rubášek jenom, pak Zdeníčka to zachránila, že povídá, ta štička taky není špatná. A ty si po smrti ještě pomluvil a pášně trochu fáň. Mně říká, že od těch bramborách, když jsem to u něj jedl, že jsou to lulečský brambory. Paž Lubinek není z Přerova, ale z Lulče. A vždycky říkal, že z Přerova? Ne, tam studoval, žil a dělal dluhy. Já jsem mohl taky zasáhnout a taky byste asi byli spokojení, já znám výborný recept na kapra po skotsku. Jedli jste ho někdy? To ne. A slyšeli jste to někdy? Jsem byl na whisky nebo? Ne, kapr na, po skotsku je. Ukradený kapr. Ne. Ne. Kapra pečlivě vykostíme, maso prodáme. Na zdraví. Já vám jenom říct, že z vás tady dýchá taková opravdu vánoční pohoda. Já mám strašně rád vánoční svátky, protože na rozdíl od mdrže, kdy potom tátové jsou 14 dní nezvěstní, tak to jsou takový magnetický svátky, bych řekl. Všichni se stahují, i když na poslední chvilku třeba k tomu rodinnému stolu. Já jsem přitom zažil několikrý Vánoce mimo domov. Jednou na vojně.
Jednou s Otíkem Lackovičem jsme dělali nějakou opravu v televizi a zůstali jsme sami jako prsty v té Praze. A tak nám to nepřišlo, ale potom najednou ty ulice se vyprazdňují, najednou některé ty okna se začínají rozsvětlovat, to je rozsvítí vánoční stromeček, a my jsme tak pomalinku chřadli a chřadli, pak jsme plakali a pak jsme se tvrdě pohádali, kdo má hodnější maminku. Tak jsme byli na měkou z toho. No, já jsem taky, loni jsem strávil Štědrý den, já jsem to věděl, pak jsem byl takový mírný, bezvědomý v nemocnici, takže po těch všech zkušenostech musím říct, že nejhezčí Vánoce jsou doma, ale vůbec nejpěknější Vánoce bývaly u babičky v Ivančicích. Protože naše babička dovedla dát těm Vánocům takovýho ducha. Já nevím, jestli znala básničku od Erbena, oj ty štědrý večer, ty tajemný svátku, což je komu dobrýho, neseš na památku, hospodáři štědrovku, kravám povíc, my jsme krávy neměli, takže to odpadlo tohle. Ale babička skutečně šla, jako díku vzdání prostě hodila něco zeleného králíčkům, koze, prasátku, pak do kurníku nemohla, babička měla přes váhu trochu, tak tam hodila kus vánočky, takže slepice se klepali do rána v koutu, myslím, že tam je tchoř. Takže to byla spíš pomsta Číňanova. No a potom se babička vrátila a my jsme tenkrát se ještě, abych vám řekl pravdu, tak to byly takový společenský Vánoce, protože nás byla spousta. Ne u štědrovečerního stolu, tam bychom se vůbec nevešli, nás bylo třeba 30, 35. Ty rodiny měly spousty dětí. V domku, kde byla jenom kuchyň a světnice a síň. Ještě v podnicích se nepracovalo ani na dvě směny a my už jsme jedli na čtyři směny, pak jsme jedli do stalířů. Takže první jedli takový ty malí děti, to jsme seděli od půdy, od toho poklopu, na schodech až dolů. Tady jste měli polivku, tady vám vyseli nohy od bratrance a tak to šlo až dolů. Tam stály ty už děti školou povinný, bratranci, sestřenice, sestry a tak dále a čekali na talíře. Maminky byly třetí na řadě, tatínkové nijak na ty talíře nepospíchali, pak ty se postili od rána. Ty nám dělali nadhorku u kanálku takovou zvláštní žlutou klouzačku. No a my jsme jedli, já si pamatuju, že já jsem jednou jed a najednou se mě zdalo, byl jsem celý nervózní, aby jsme nepropasli Ježíška. A tak povídám o toho jídla, nezvonil Ježíšek a Jarek, který čekal na můj talíř, pane kece, ježer. Tak jsem ho nevěřil, jsme věřili na Ježíška tenkrát. Dokonce jsem měl bratrance, který do 35 let předstíral, že věří, že ty dárky dává Ježíšek, aby nám nemusel vůbec nic dát. My jsme jednou vzali do Kůlna, tam jsme ho mlátili rozporkou, že ty dárky dáváme mě, a on řekl, mě mou rivíru nevezmete, a to nedá vůbec nic na to. No bylo to krásné, já mám hezkou vzpomínku na jedný Vánoce, kdy jsem ve svých 7 letech získal přirozený odpor k alkoholu. To už jsem patřil mezi ty děti, které měli, byli až druhý na řadě na ty talíře, tak jsem stál u té stěny a teď se s tím nějak moc, já nevím, tam mňouskali s tím jídlem, takže mi byla dlouhá chvílka a šel jsem do kuchyně, že tam zbalím nějakou mandličku nebo nějakou rozinku. A teď jsem si všiml jedné věci. My jsme kredence měli, babička měla jen takový jako polici na talíři a na hrničky. A tam stála decínka, normální decínka plná bílého vína. Už ta decínka byla nápadná, protože u nás se pije z koštovaček, u vás taky. Ono to má stejně deci, ale vypadá to skromněji. Už to je 80, že jako prkno potom, ale to už je jedno. No. Tam stála ta decínka a teď já jsem byl jako dítě dost zvídavý. Nikdy jsem nebyl tak zvídavý jako třeba Jarda Hanzlíku, to jsem zažil od malička. To bylo zvídavý dítě, že to nemá obdoby. Jarda jednak pořád seděl na nočníčku. On měl tak dokonalou látkovou výměnu, že vůbec mu to nestalo za to, aby vstával. On furt seděl. Oni museli dokonce pak koupit ještě jeden nočníček, aby to vůbec stihli tu výměnu. On byl strašně nervózní, s tím odběhli, tak mu tam vždycky dali ten prázdný a on seděl. Je pravda, že dlouho nemluvil, že byli už rodiče nervózní z toho, až ty děti mladší kolem už brebentili a Jarda mlčel. A já je utěšil a jsem říkal, z toho chlapce něco bude. Já už jsem tenkrát odhadl tuhle tu budoucnost skvělou toho Jardy Hanzlíka. Pač on seděl na nočníčku a jsem říkal, podívejte se, jak on je zvídavý. My jsme si třeba vyprávili věci, které on nemohl chápat, ale on na tom nočníčku říkal. Tak nás sledoval, to bylo neuvěřitelné. Já takhle zvídavý taky jsem byl. Třeba maminka byla ochotnice a tam ležela knížka J.K. Tyl Strakonický dudák. A pak maminko, jak to, že my máme před jménem jedno písmenko a tady jsou dvě písmenka. Maminka povídá, lidi, kteří to někam dopracovali, kteří se proslavili nebo jsou známí i za hranicemi vlasti, tak si dávají dvě jména kvůli rozlišení. Josefu Tylu je jistě spousta.
ale náš Josef Kajetán, ten je jenom jeden. A to mě stačilo. Já jsem šel hned ke stěně, my jsme měli kalendář na stěně, takový stabilní. Ten byli teda kalendáře, musím říct, nám třeba 3 roky jeden vydržel. Až my jsme zapomínali teda, tam byl červenec a my jsme věděli, že to nemůže být pravda, až venku bylo takhle sněhu. Ale měl dost velký listy, takže když někdo potřeboval, tak si utrhl. Já jsem si utrhl list, vzal jsem s Jinkou z toho tušku a šel jsem do Storily zkusit si napsat, jak by to vypadalo, kdybych to někam v životě dotáhl, kdybych si psal 2 počáteční písmena svých křestních jmen. A tam jsem už tenkrát bohužel zjistil, že bych to nemohl použít, i kdybych se proslavil, pač já jsem Vladimír Cyril. Píš si WC před jménem. To nejde. No ale já se vrátím k tomu. Bylo mě 7 let. Byl jsem v té kuchyni a tam jsem viděl tu netypickou decínku plnou bílého vína. A pak jsem byl, jak jsem říkal, zvídavý, tak jsem prostě na to koukal, řekl jsem si, komu pak to patří asi. Teď jsem viděl tatínkovi, všichni drží koštovačky, maminky měli tam, kde připravovali ten salát, dávali tam sardelku nebo smažili rybu a tak dále. A nikdo se toho nevšímal, ty skleničky. Vždycky někdo šel kolem, já jsem si říkal, to bude asi majitel zase ne. A teď já jsem byl i citově dost založený dítě. Mě začalo být ty skleničky lito, já jsem si pásil, siro, to je jedna opuštěná tady. Nikdo tě nechce, nemá žádného majitele. A tak jsem jí zžel, že jsem dal pozor, když se nikdo nedíval, tak jsem jí hvízdul. A je to zajímavý, pil jsem poprvé v životě, jak kradete, umíte to okamžitě na ex. Pam, pam. A to byl Stolní Volej. To bylo něco tak hroznýho. A já myslím, že to je ale víno, že je takhle hnusně chutná víno, pač se v 7 letech nemůže zeptat rodičů, jako co jsem to tady vypil za svýstvo. Pač to líbe ještě teď pod kredence, jako bych dostal pumelici od maminky. Takže já jsem si začal vážit opilců v naší rodině, pak jsem si říkal, co oni musí mít za svýho vůli, že ten fuj tady propijou v takovém množství. No, a to mě, takže já jsem až v 25 letech zjistil, jak vlastně chutná víno, ale už jsem se nikdy vinařem, ať z Jižní Moravy teda, nestal, no. Děkujeme národnímu umělci Vladimíru Menšíkovi. Jak vidím, Brňáci se udělali pro sebe, co? Nazdar, Jiřinko. Karlík a naše paní babička Kurandová. Vy jste si určitě tady vyprávěli o Vánocích, no, že? No, chtěla jsem právě tady povídat tady našemu Karlíčkovi. A Ládičkovi. Co ty tady děláš, Menšíku? Já jsem Brňák. Jsi Brňák, on je Brňák. Ne, on je ze Židenic, to není Brno, to je předměstí, tam pěstují jenom slepic. Tramvaj tam jezdí? Dneska už tam jezdí tramvaj, dřív jsme tam jezdili sami. Ne, ale my jsme vás přerušili. No, no, tak to bylo tak. Byla jsem u venkovské divadelní společnosti a hráli jsme v Nové Sokolovně takové slavnostní představení na otevření té Sokolovny. A hráli jsme Janošíka. No tak jsme tam přijeli a první, co nás hrozně překvapilo, byla strašná zima v Sokolovně. Venku mrzlo, sníh a tam snad začali topit v poledne nebo co. No zima tam byla veliká. No tak, když jsme se dívali oponou, tou dírečkou, ano, no tak jsme viděli, že lidi mají na sobě kabáty. A u kamen v prvé řadě seděl v kožichu pán, byl prý to pán doktor. Že si no, ten kožich jako mohl dovolit, že? No, za první republiky. No tak jsme hráli, já jako Anka jsem tam šla jen tak v suknice, jak je předepsaná bosa, suknička, jen taková plátěná košilka, zástěrka. No tak jsem to odehrála a protože bylo málo mužů, tak musel i suflér hrát zbojníka. Tím pádem no, byla prázdná nápovědní budka, jo? Napovědní budka a Anka šla napovídat. Jako vy. Ano. No tak jsem vlezla do boudy, sedla jsem si tam na židli, napovídám. A najednou vám se mi něco začalo třít o nohy. Já jsem se lekla, podívám se na tam něco černého, chlupatého. Horor. Horor. Byl to pes. Kolik vám bylo roku, paní Kurandová? Asi 22. No tak to už byste psa poznala, že jo? Jestli to nebyl ten pán doktor od těch kamen, co? Ne, v tom kožichu, já nebo stříček Jedlíčka. Nechali tam otevřené dveře a pes se šel dívat, šel koukat, co se tam děje, no jistě. Pane Karlík, co vy? Nedáte něco? No počkejte, vy jste s tím skončila?
No ano, ty to byl horor. Když vlastně on to byl pes, tak co, no to je pravda, no. Tak prosím. Je to vysvětlený, byl ano, to pes. Byl to pes. Tak vlastně ty herecké Vánoce jsou vlastně smutné velice proti ostatním, ano. Že? Normálním lidem, kteří mohou v kruhu rodiny mohou trávit Vánoce. My musíme pracovat a zdvojeně, ano. Dvakrát denně hrajeme, takže je to vlastně když únava. Když chceš těch 15, 20 tisíc vydělat, tak abys tak v 9 vstával a kolik ani neobědváš. No. Ale za to těší na druhé straně ten pěkný vztah mezi hercem a divákem, že? To jo, to těší. Protože vlastně filmu. Ten divák na Vánoce má jiný vztah, než obyčejně vyplývá z té dohodnuté domluvy mezi jevištěm a hledištěm. Já si vzpomínám, že my jsme v Brně hráli, to už je hodně let, paní Kurandová taky v tom představení hrála, byla to Jiráskova Lucerna na Nový rok. A byla změna představení, místo ve 14:30 se hrálo ve 14 hodin. A náš kolega, teď už zemřelý Felix Prédo, takový dobrý starý mládenec, přišel na představení, myslel, že tedy na 14:30 hrál pana France ze zámku, v takové milé náladě, rozveselený, měl vysokou beranici a chodil od šatny k šatně a vyprávěl své příhody ze Silvestra. A tak šel, ulička Klička Šun, byl na jevišti, nikým nezdržován, vešel až do mlýnice a tam už mlynář zahajoval představení Babičko, babičko, a milý Felix Prédl přistoupil k němu a povídá: Hlece, Oldo, poslouchej, ty zase včera vyváděl, že tak brzy trénuješ. Mlynář stvrdnul, skameněl. Felix Prédl za chvíli, protože ucítil dech hlediště a jak už to zákon schválnosti chtěl, pomalinku se obracel k hledišti. Jeho ručičky se změnily v křídélka a z nebohého pana France z zámku se stál přízrak Ivana Vodníka, který se začal uklánět a říkal: promiňte laskavě, promiňte, já již mizím, jsem pryč. Za velkého aplauzu všech diváků. Diváci pochopili. Ono to začínalo tak pěkně, že jsem myslel, že teď bude říkat, hráli jsme Lucernu, že ano, bylo nás tam málo, tak já hrál sekerníka, tak šup do nápovědní boudy. Najednou koukám, něco se po mně tře a ona paní lékárníková. Já už to říkám, že to tak nějaké podobně, že jste z Brna domluvený. No ale vidíš, z tohohleho vztahu herec, divák vznikají potom tradiční silvestrovské představení. Ano. Tam divák už vyžaduje, aby extempore bylo improvizovaná hra. A já si vzpomínám, my jsme jednou hráli na Silvestra Plančonovi tři mušketýry a tam na závěr hry D'Artagnan vylétá k nebesům a zlý kardinál Richelieu nechá po něm střílet vojáky. A já jsem si připravil na to představení velkou lahev, do ní jsem nalil teplý čaj a když jsem uslyšel výstřel, tak ten obsah té lahve jsem vylil svým kolegům na hlavy a zavolal jsem tak: kamarádi, tentokrát jste mě opravdu prostřelili. Myslel jsi jako do pouku, jo? Do pouku, no. Do pouku. Ne do boku. Do pouku. Víte, co je to pouk? Ne. Močové měchéř. Tak není to krásný Vánoce? Nemá to něco do sebe? Nemá to půvab? Ustrojit si stromeče? A po Vánoce odstrojit? Nevyrušili jsme? Nevyrušili? Ne. Vás jsme nevyrušili? Ne. Vypadáte na to, že jste něco vyprávěla? Ne, já jenom vzpomínám na tu svou, ne vánoční, ale takovou ďábelskou historii. No je to asi 12 let, já jenom ve stručnosti rychle. Vašíkovi byly asi 3 roky. Manželovi? To nepamatuju, Jerenko. To tomu malému, druhému Vašíkovi. A všechno bylo úplně normální. Den před, když kluk usnul, tak se tedy ustrojil ten stromeček a zavřeli se ty velké dvoudílné dveře do knihovny, což se jindy tedy nedělalo, a klíč od nich bohužel neexistoval. Ráno to tedy už bylo něco tajemného, kluk větřil, ale choval se velice statečně a tak nějak jenom spozdálí kolem těch dveří pořád kroužil. No a to já jsem měla za úkol hlídat, protože Vašek velký všecko zrežíroval, všecko naaranžoval. Každý měl svůj úkol, maminka v kuchyni a on ve 4 hodiny se tedy odebral do tohoto pokoje připravit Ježíška. Já jsem kluka tedy držela za ručičku ustavičně, ale
Čert nikdy nespí a já jsem jednu chviličku tedy zapomněla. Tu ten malý človíček využil a pootevřel ony nešťastné dveře. A přestože já jsem tedy okamžitě chytila, tak bylo všechno pryč. Ve vteřině zjistil, že je tam autobus, všecko a jenom křičel, Ježíšek je tady, už je tady, přišel. Já jsem táhla řvoucí dítě od dveří, za ním se vyřítil řvoucí tatíček, že jsme mu zkazili Vánoce, že dvě ženský, dospělí nedokážou uhlídat to malý ubohý dítě a že by nejradši se vším praštil a utek. Do toho zvonili telefony a dobří známí přáli klidné, radostné, veselé Vánoce. No a mě v tom peklu nenapadlo vůbec nic jiného, než vzít to dítě, zatáhnout ho někam do kouta a říct mlč. To není Ježíšek, ale ďábelské mámení. A když tam teďko vejdeš, dobrý večer. Dobrý večer, neradi rušíme. Ne, vůbec ne, já už končím. Když tam vejdeš, nebude tam vůbec žádný Ježíšek, nic. A Ježíšek se nikdy neobjeví. No, tak on na to chudák malej skočil, Vánoce se odbyly tedy, ale já na ně do smrti nezapomenu. Co pak, tohle jsou pěkný příhody, tak konečí příhody jsou takový ty vánoční třeba. No, my jsme měli v ulici takový sousedy, oni jsme nějak jako kamrlíkovi, něco o špajzu tam bylo, nebo takhle, já už to jednak nechci to taky jmenovat, ti lidi by to pak nakonec se vyklubali z ní, velice hodní sousedi, utekli z toho města. A naši se furt s nima jako trumfali, předháněli. Oni měli 3 děti, tak my ho jsme museli být 4, tak u nich muselo být 5, nás skončilo pak jako 6. No, já byl ten 6. Naštěstí, že se trumfali, tak jsem dneska tady. No. A cokoliv říkám, jejich kluk měl ve škole 2 zmrabu, ta hvá, taky se musíš ukázat, měl 3 zmrabu zase, tak za pár facek, víte, když si to uvědomil, co do čeho mě vyhnal. Najednou byly takový Vánoce a teď oni měli velkou jedličku, a my ještě větší jedličku, jim šla až do strohu, tak nám oknem ven, že ano, nám dávají tu špici nahoru z druhého pospodí, tam tohle. A teď mi to ověnčili, samá svíčka, samá prskavka, v okno nám zářilo, a když jsme se potom vraceli o těch Vánocích z půlnoční, tak táta povídá, podívej se, přece nás ty kamrdlíkový trumfli. Máma páno, to tam zase navěsili prskavek, nebo celá rodina prská, táta páty furt prská, i když nejsou Vánoce. Víte, páne, takový záře, hergot a čmouru se nebo tuto snad zapalují Františky. Aha, najednou jsem zvolil, táta, táta, jim hořil kvartír a to právě doutal už dědeček. Poslyšte, kdo, co víš, že se mě tak furt smějete? Ty seš moje slabost. Jak něco řekneš, já zůstu. No, s tebou bych rád dělal, já bych s tebou rád dělal film jednou, animovaný, ale že bych nás opresli a s náma hejbali sami potom. A Irinko, ty tady takhle sedíš. Já se směju. No, já vím, ale taky nám něco vypravuj, jinak seš já nepravda. Jsem vyprávila, já už jsem vypravila kapra. A když já ty historky ze života... Něco normálně. Já nemám historky ze života, já na to nejsem dost stará. Pardon, Eduška, já jsem to tak nemyslela, ale že prostě u divadla... Já jsem to myslela tak, že u divadla se nepamatuju na ty idylické doby, takový to, co vy pamatujete, to obrozenecký divadlo, no, rozumíte, ty buditelské časy. Tak v té době se opravdu ať ještě dělala... Ať mě Bůh odpustí, jak já tě na tom krásném těle ublížím. Já jsem přišla prostě divadlo až 50. Roce, jo? A co jste dělala do 50? Děkuji, děkuji. Dívala jsem se na vás, pane Veri. A že vás neznám z té doby. No, tak abych to dopomněl. Vy jste byla za svou na Magdolova, víte? Bože, nechte mě žít. No, no. Tak jsem prostě přišla v divadlu v té době, kdy už se to divadlo bralo strašlivě vážně. Prostě byla taková nějaká zodpovědnost, no, se vyhlašovala. Když je zodpovědnost, no, tak není legrace, nemám... Jako za vás furt divadlo hořelo, mistře. Jo. Že u nás už teď jsme jenom hráli. Ale Irenko, ty říkáš, není žádná legrace, nebo tak? No v zákulisí ne. Pro mě seš ty největší legrace. Ale krásná. To podle toho, jak to myslíš? No ne, to já nebudu vykládat. Ale... Jistě galantně, jak na... Je, co to je? To? No. Našňupání. Našňupání. Já nesmím kouřit. Aha. Ty... Já bych neměla kouřit. Seš, já bych si šňupla. Tadyhle, že jo? Takhle. Umíš to? No, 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 vidíš. Počkat, já bych nešňupala takhle. No, ne, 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 no, s tím tvým nosem nešňupat, to by byl hřích. Myslíte kvůli těm velkým dírkám, jo? Já jsem to tak... Je to krásný, je to krásný. Nekejchne.
Ne. To přijde za chvíli. Tady máte šláteček, Jiří. Děkuji vám, děkuji vám. Ale vrátí. Já ti jinak tykám, ale teď v rozčílení ti začínám. Já bych se zdenovil a pak na mě kejchnul, tak radši začínám tak jako odstup, víš. Jiřinko, já jsem tady moc blízko, ale já bys mi odkejchla. Ne, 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 já si dám pozdě, já jsem to taky tak. Je to výborný. No, povídej něco, ty kejchat, já? Povídej, ano, ano. Ty nemáš nic? Ano. No, já nemám, no, okolo, přímo na Štědrý den nemám, ale mám okolo Vánoc, viď, Vladimír? No, tak to je skoro na Štědrý den. My jsme jednou s Vladimírem Menšíkem dělali takovou estrádu živou. To nebylo točený. Ten šáteček. A no, já ti ho potom vrátím. No, kdybys mě nepřerušoval, já jsem tě taky nepřerušovala, buď tak laskav, ano. A teď se zkoušela ta estráda a v konci my dva jsme měli zpívat písničku. No v pořádku, jenomže na tu písničku nikdy při těch zkouškách nedošlo ani při generálce. A po generálce těsně přišel Vladimír za mnou a povídá: Jiřino, já mám takový výborný nápad. Ona ta písnička je dlouhá, vy ty umíš výborně, takže já bych zpívala, ty by si zpívala vždycky ten velký kus, já bych zpívala ten malinký a velký, já povídám, tak to seš moc chytrej, to si to klidně do večera naučíš. On pán, ne, to byl jen tak toho, nápad nevyšel dobrý. Večer, když jsme měli začít tu estrádu, tak já jsem říkala tomu dirigentovi, který byl takhle daleko, tak povídám, prosím vás, jak máme začít? A Láďa povídá, no to se rozsvítí světýlko na kameře jako vždycky. A ten dirigent povídá, já tam hodím, paní Bohdalová, 4 kila. Já jsem říkala, výborně, to si tam hoďte, kolik chcete. Ona myslela, že se něco rozsvítí, pak se říká taky lampám, jo? Ano, my hlavně začneme na ty světýlka. Estráda probíhala výborně, přišla písnička, my jsme byli přichystaný, furt jsme koukali, furt to nezačlo, předehra už začala, já povídám Láďovi, Herdek, to už je melodie, ne? A vůbec furt není světlo. Ten režisér, který pač to šlo opravdu rovnou, tak stříhal a stříhnul zrovna pana dirigenta, který viděl, že je to v nějakém průšvihu, tak na nás začal dělat. Ten mu to ještě jedno, jo? Ten se lek a střih na nás, kdy my jsme dělali, pochopili, ano, ještě jednou. Takže ten už neměl kam stříhnout, pač my jsme se během toho domluvali. Tak on začal tu předehru, my jsme se jako nadechli, konečně jsme chytili ten začátek a já najednou slyším vedle sebe Láďa nespíval jedno poctivý český slovo, já upěnlivě jsem pořád zpívala ten text a vedle mě se furt vozdělalo a furt na mě dělal jako zpívej, zpívej. Dokončila se ta estráda, já celá spocená, pan Vladimír, s tebou já ještě někdy budu zpívat. Rozčílená jsem odjela domů a doma říkám rodičům, tak co, jaký to bylo? A maminka povídá, hezký, no. A já pán, a co ta písnička? Jestli bylo něco vidět, ta maminka pán, jo, to jsme si zrovna s tatínkem říkali. Ten pan Menšík tak zpíval a ty jsi byla taková nejistá. Ano. No já něco veselý jenom mohu být, tak ještě něco veselýho, ale to je taková, když už o tom zpívá, protože že vstávám, ale já tady nějak pořád něco, no jo, on je to pérovaný. Hele, a vylízá péro. Protože jsem takový rozpálený. Tak jsem chtěl říct o tom zpívání, my jsme jednou měli takovýho, já zase nemůžu si dovolit jmenovat, byl to nějaký skalitka, říkejme mu Batlička, pač jsou to žijící lidi všechno, mohli se urazit. A ten s námi bydlel v továrně, já jsem měl takový pohnutý dětství a my jsme, jak se říká, kolikrát ne, neměli co jíst ani co číst jsme neměli. Já jsem to pár let a zase takovýhle věci. A tak on s náma nacvičil nějaký vánoční sbory a u nás v Mydlárně jsme s tím měli vystoupit, než se rozejdou všichni do svých domovů. Byli jsme tam nachystaný a ten skalit, jak budeme říkat Batlička, byl v portále a těšil se, že nastoupí, udá nám tón a my to tam hvízdnem. Jenomže někdo si všiml najednou, že není rozsvícený ještě stromeček, tak povídá, hele Kudláček, to tam byl takový prostě člověk pro všecko, povídá, rychle rozsvítit svíčky. Tak ten skočil a pak kde? On povídá, tamhle na té stolní lampě za to žárovku a tím to zapneš celý, to bylo do série zapnutý tohleto. Tak ten tam skočil, strčil ruku do lampy a my všichni, nesem vám noviny. Skalitka, jak mu říkáme, Batlička vůbec nevyšel, my byli první dětský sbor bez dirigenta. No teď jsme dospívali a pak jsme přestali najednou do toho ticha, zase Batlička udělal. Tak mi zase, narodil se Kristus Pán, vesel mese, někdo pán, to je vysoko. A ten pán, podejmínej, co na něj pojďte, je ožralý.
To si všimli i první řady a pají, podívejte se, opravdu ten kudláček už je zase ožralý a o Vánoci. To je celý, no, teď zase někdo něco jiného veselýho a máme pěkný Vánoci. Zvýšíme si daně a... Já myslím, že s tebou my jsme si na kapra vydělali, protože já jsem slyšela, paní Ferbasová, že vy jste studovali role dříve na kapra. Jo, dokonce prý se točili filmy na kapra. Ano, ano. Točili jsme film s Martinem Fričem na kapra za 8 dní. Za 8 dní. Ano. Tak já bych tuto dobrou tradici bych dneska obnovila. Ano. A tady, jestli dovolíte, tak bych vám dala kapra, ovšem nevím, jestli je jíkrnáč, je, nebo mlíčňák. Potom v rekvizitárně prosím vrátit. Já vím, že by měl konec pořadu být optimistický, ale v jakékoliv chvíli, při jakékoliv činnosti, neměli byste myslet na to, nebo přestat myslet na to, čemu říkáme zdraví. Já jsem jako mládenec a potom už ženatý člověk, já jsem tak se svým tělem nakládal, teda je pravda, že se vám říká, že na to, co jsme s tělama dělali, nám ještě kousek pěce přece nám zbyl, ale já... doktora piknu a ten vždycky říkal, Ladíku, neběsní tolik. Já povídám, a proč? No pro zdraví. Já pám, no právě zdraví tady od toho, aby prostě mě drželo při těch věcí. On pádem, musíš taky pro ně něco udělat. To je skoro jako s tím skotem, co se chodil pořád modlit k panence Marii Sněžné a kleče a říká, panenko Maria, dej, ať vyhraju v třídní loterii. A ono nic. Tak zastande při příštím dautere, předtím tajem, panenko Maria, dej, ať vyhraju tentokrát na váš los. A zase nic. Tak se nakrknul a šel tam po třídě, panenko Maria, já bych skutečně potřeboval vyhrát tu hlavní cenu. A ona pá, no tak musíš proto taky něco udělat, kup si los. To je všechno. A to chtěl říct přepotlaskem a tím. Včera jsme v naší noční zpravodajské relaci přinesli smutnou zprávu. V Brně ve věku 63 let zemřel národní umělec Vladimír Menší. Odchodem Vladimíra Menšíka ztrácí československá kultura jednu z nejvýraznějších hereckých osobností a předního představitele našeho dramatického umění. Vstoupil do povědomí diváků především jako představitel komediálních rolí. Často však využíval svůj široký herecký rejstřík i v jiných žánrech. Přijměte jen drobné ohlédnutí. Národní umělec Vladimír Menšík hrál ve více než 120 filmech. A postavy, které v nich vytvořil, se zapsaly nesmazatelně do paměti diváků díky jeho neopakovatelnému projevu a osobitému humoru. Připomeňme si filmy Král Šumavy, Markéta Lazarová, trilogii Bouřlivé víno, Zralé víno a Mladé víno. K jeho popularitě však největší měrou přispěla televize, kde jsme se s ním mohli setkat v řadě seriálů. Za jiné jmenujme alespoň Byl jednou jeden dům, Žena za pultem nebo Bakaláři. Vynikající role stvárnil také v mnoha televizních inscenacích. Znali jsme ho však i jako strhujícího vypravěče a skvělého průvodce zábavných televizních pořadů. Za své umělecké mistrovství získal Vladimír Menšík v roce 1974 titul Zasloužilý umělec a v roce 1978 byl prohlášen národním umělcem. Zůstává zapsán v našich srdcích jedinečnou bezprostředností svého hereckého projevu, lidovostí a humorem, kterým rozdával radost a dobrou náladu milionům diváků. Pokud se ti toto video líbilo a máš rád retro ve všech podobách, navštiv také YouTube kanál Pařanský ráj, který se starým hrám hodně věnuje. V jeho pořadu Stroj času se představilo a zahrálo už přes 200 legendárních i méně známých her.
Sestavují se tam a zprovozňují i staré počítače. Také se tam v pořadu herní archeologie evidují a hrají všechny nejstarší počítačové hry. Pařanský ráj není ale jen o retru, neboť na svém kanálu také přináší aktuální next-gen novinky. Každý měsíc se jich kolem 15 s jeho komunitou zahraje a zrecenzuje. To vše v naprosto bezkonkurenční kvalitě obrazu i zvuku. Jeho živé vysílání totiž probíhá ve 4K při 60 snímcích a skutečném HDR. Nechybí tam ani typický český humor. Na Pařanský ráj totiž streamují herní srdcaři a sympaťáci. Je to prostě Pařanský ráj.